Takže jsme tady ještě jednou. Ukázku. Kde je teda ten rozdíl ve střední stráži? To nejspíš já. Já proč jsem to neřekl nahoře? Tak, ne, to já bych zase rád požádal o to, abyste si mě legitimovali. Už bychom si měli legitimovat. Jako z jakého důvodu? Proti osobám, který naruší pořádek. Jak narušujeme, prosím vás, pořádek? Můžu je legitimovat, proto já požádám. Ale jak... Bylo proti vám jeden služební zákrok, z tého hlediska potřebuji taky naši iniciály. Prosím tak, tě, dej mu tu občanku, mě to jo, já mu dám. A já se vás zeptám, vy jste vedl, teda váš kolega vedl tady 27614 a vy jste 2264. Takže oni porušují ústavu a my narušujeme pořád. Podle jakého... Pojďme stranu, jenom ať nezavazíme. Podle jakého zákona vedl ten zákon v té jednací místnosti? Podle zákona 15. Ale já vím, to je obecně. Podle 17. Co jsme 17. tam porušili? Na příkaz předsedy senátu byl proveden služební zákon. A co přikázal? Ptáte se mě, já jsem to jste opustil jednací síně? Já jsem řekl takhle, jednání ještě pokračovalo nebo skončilo? Jednání pokračovalo nebo skončilo? Odpovězte. Tak vy, když vedete zákrok, tak to musíte dle zákona. Já se vás opakuju ještě jedno zeptat. Jednání skončilo, když jste ten... Se narušoval pořádek, já jsem použil zákonní vyučovací prostředky. Čím, prosím vás? Čím? Zeptejte se ho, jestli ho vedl v době jednání nebo mimo jednání. Protože ten pán nerozumí... Je to úplně jedno. To potvrzujete, že je to úplně jedno? Výborně, takže vy nevíte, v kterém okamžiku jste vedl zákon. Já se vás ptám, potvrzujete, vy jste vedoucí. On říká, že neví, v kterém okamžiku, jestli jednání probíhalo nebo ne. Odpověděl vám kolega. Určitě já se vás ptám, jestli to potvrzujete, že to tak je, že to tak je správně. Já odpovídám, že vám kolega už odpověděl, ptal se si. Takže vy jste to vedl v době, kdy jednání skončilo. Ano? Odpověste. Tak se máte vaši otázku. Ne, soudce, já se ptám, vy jste ten zákrok... Tisková mluvčí to neprovedla. Nevadí, odpravte se tiskovou mluvčí. Já na tom napíšu úřední záznam. Já se ptám... No tak můžeme ještě... ten úřední záznam... No my ho taky napíšeme. Ne, tak můžeme ho sepsat. Kde, nebo s vámi, nebo my bychom to rádi tady oznámili. Já si můžu se vrátit tedy přerušit za ten... Takže, zpátek. Dobře, takže vedle jste ho mimo jednání. Ale ne, my to potřebujeme, protože to musíme uvést jako důkaz, protože musíme prokázat vaši nezákonnost, chápete to? Paragraf 13. Pokud nám nepředložíte doba totožnosti... Ale prosím vás, vám ho předložit, tam není problém. Ale napřed potřebuji vědět, jestli váš zákrok byl zákonný a jestli dokumenty, které k tomu chcete, jsou taky zákonné. Budete se dětskou mluvčí. Ne, já potřebuji od vás vědět, odpověděl jste, že teda jste ten zákrok vedl mimo jednání. Prosím tě, odpověděl, že byl mimo jednání. Mimo jednání, takže, dobře. Takže tím pádem vám oznamuji, že váš kolega se dopustil trestného činu zneužití pravomoci s ekonomickými následky, protože nevíme, če nám nejde technika. Mě tady na trh košili. A tudíž o tom budeme zjistit. Jo, podívejte se, že je natržená, ano. Je tam natržená nebo není? Já to ukážu tady. Protože vím, že tam praskl šef. Tak. Takže jednání skončeno a on na nás, obě dvě osoby, násilí vyvedl. Ano? Což já považuji za protiprávní, protože pan předseda po skončení jednání už nevládne v jednací místnosti. Už nevládne. No? A navíc, jako veřejnost, máme právo dle ústavního nálezu, jak během jednání vyjádřit svůj názor na projednávanou věc, jak ten soudce soudí. Zvláště jsem to chtěl využít právě po skončení jednání, abych sdělil soudci o té tyranii, ano? Že ten jeho rozsudek je přesně tyranický. Ano? A bohužel tento váš příslušník mě v tom zabránil. Nesměl jsem nic sdělit soudci, ačkoliv na to mám právo jako kontrola, jako veřejnost, která kontroluje soudce. Zvláště pak v případě, který soudce porušil v jednom kuse všechny zákony. Oznámil jsem druhému vašemu kolegovi, že tím, že neumožnil pořizovat obrazový přenos, tak
že se ten soudce dopustil protiprávního jednání. Nevím, zda vám to nahlásil, ano? Takže on ví, že jsem oznámil, že soudce neměl zákonný důvod k tomu, aby přerušil, aby neumožnil obrazový přenos. Takže to jsou dvě takové základní skutečnosti. A teď půjdeme sepsat o tom zákonu. Tak kam? Nejlepší na kruci, ale já potřebuji, že bych požádal o... No však, já to tam vás tam předložím. Dobrá. Mají pauzu? Tak to se obávám, že to budete muset posečkat a přijít až jednou, protože mají odpolední pauzu. No tak to jako vy jste povinni, jako v podstatě zajistit náhradní, náhradní prostě úřední osoby. No si ho čerpáte, že já se povinen tady čekat. No vy jste minimálně v této případě povinen mi předložit ten úřad, který se vám žádal, na co chcete. Abyste povinni zajistit, aby mohli se na tohoto kvůru událost, která se tady přijde. Pokud něco provádíme, já si nejsem jistá, že něco provádím. Proč byste mě měl legitimovat, ano? Já nechápu, co jsme provedli. Jo? No tak... Prosím tě, víš co? Předlož mu to, ať dokonají, co dělají, ať to máme se vším, jo, prostě. Ale když jste byla zákroku zúčastněna i vaši. No, nebojte, on vám ji dá, nebojte se. Mě to, já se jako, na rozdíl od vás, nemám co jako, že bych musela skrývat, víte, nebo se za něco stydět, tak jak soudce a vy. A můj tam máš taky. Ještě ten můj. Máme služební čísla. No já vím, ale jestliže znáte moje jméno, tak bych rád slyšel vaše jméno. Že se za ně nestydíte. Že jste občanem České republiky. Protože takové občany České republiky, kteří zneužívají, je špatně. Obzvlášť, jsou v uniformě. Tak tady je. Asi chodí o hodinu dřív do práce. Takže tady máme hodinu počítat. A za další? Ne, vy to se píšeme u vás. A za další, jako dávat průkaz někomu, kdo tě... Dávat průkaz někomu, kdo nás vlastně nezákonně vyvedl, ano, tím pádem se nechová jako úřední osoba. Vám ta uniforma vůbec, vlastně vy jste to zradili, chápete to? Takže my vlastně máme mít víceméně strach vám ten průkaz dát, že prostě budou následovat kroky, které se tady běžně dějí. Co jich následuje pro vás sledovat jako mafie? Protože tady je to normálně korupce hodná, hodná, přesně tak, jako vy jste na nás páchali násilí a my vám máme dávat průkazy nezákonně, za nic. Uvědomujete si to, co děláte proti lidem vlastní země a co dělají soudci proti lidem. Vy se nestydíte před občanem, že jste lhal? Vy se vůbec nestydíte? Vy tady nemáte dělat, co vůbec ředitele. Vy jste zapíral svůj služeb. A my máme právo, postavení. Protože normálně tady občan, soudce řekne veřejnosti, že nemá žádná práva. A něco takového soudí a něco takového nás vyvádí ze soudní síně a my vám máme dávat naše údaje. Zdá se vám to normální? Vy lžete v jednom kuse, vy zneužíváte chápete, pravomoc. Chápete, že se tady zneužívá státního aparátu a že vy jste součástí a že vás zneužívají a vy to děláte? Uvědomme, proč kam jdete? Kam jdete? Na co jste si ty údaje brali teda? No tak zavoláme předsedu. Teda tu předůmku, jak tam mají pracovní dobu, protože takovouhle pracovní dobu jsem ještě neviděl. No, na co nás legitimovali, když teda porušujeme pořádek, ať se píšou nějaký protokol o tom, že teda něco přestupujeme, ne?
Tak oni nám řekli, že konáme proti veřejnému pořádku, legitimovali nás, ale přitom nesepsali nic, co bychom teda prováděli, no, není tady žádný protokol. Prosím vás, můžete je zavolat, protože oni nás tady obvinili a legitimovali kvůli narušování veřejného pořádku, odešli a jako nic nevyšetřují. Tak můžete je zavolat vysílačkou. Nemůžete je zavolat zpátky, jak to teda se píšou? No ne, to je vedete. Do obvinění, že jo? Já nevím teda... Já jsem tam, kde máme zavolat tomuto předsedovi soudu? Odkud? Zinfocentra. Tam je zamčen. Když přijdu. Tak z nějaké jiné kanceláře, nebo vy zavolíte? Já. Protože my chceme tady podat podání a my máme právo během úředního dne, kdykoliv... Ne, já bych ráda, aby se ti pánové vrátili a dali mě nějaký bloček nebo něco. Přesně tak, že jsme se dopustili o tom, protože nás legitimovali. Tak to nás legitimovali jenom tak z buzerace nebo jak? Tak nic, tak jdeme natočit to a zkusíme zaklepat na nějaký vedlejší dveře. To bylo se ještě řeknu, že to ale on nám ten velitel lhal, že není velitel. A kde je ta pracovní doba? To je tady, nebo to je poklad. Já to nemůžu. Já bych chtěla teda, jo, ať nám dají nějaký, my to musíme to, ať nám dají teda nějaký jako, já nevím, záznam. Počkejte do jedné a doporučuji tam opět. Ne, já chci od nich jako, no ztrácím. Tak co, půjde to vyhodit nebo ne? Až to vyhodit. Prosím vás, kde jsou ty dva pánové, co slyší pana vedoucího, co slyší stráže? Tak oni řekli, že tady... Nechte to do jedný, protože jste nic do jedný, co tady není o čem bavit. Ale to můžeme tak stejně poslat. Ale oni jsou povinni dělat úkony. No dobře, tak jako my nejsme jejich velitele, my za ně nechceme úkony. Přesně tak. Tady máme dva policajty, tele. Jo, vidíš. A jo, to. Jdeme se jak soliky. Vy jste tady za námi? No tady žádný incident nebyl a justiční stráž nám řekla, že narušujeme veřejný pořádek, přitom tady nezákonně jedná pouze soudce a justiční stráž. Řekli, že narušujeme veřejný pořádek, legitimovali nás a přitom nesepsali nic. Nemáme žádný zápis o tom, že teda narušujeme, jakým způsobem. Tak já teď je hledáme, ale oni utekli. No tak ať laskavě přijdou. Ale kdo vás volal? A proč vás volal, když jsme se legitimovali? No, protože jenom my můžeme to na základě zákona zlegitimizovat. Ale oni si zapsali naše údaje, si naše občanky vzali. No, tak si. Takže na co vás jsem jako, prosím vás, a bude to zneužití linky, když teda volali, my jsme se legitimovali, předali jsme pán hlásenský pás, já jsem předala občanku, protože běžně dostáváme pokuty za zneužití linky, když nahlašujeme tady organizovaný zločin. Tak bude to zneužití linky, protože my jsme se legitimovali. Já vám teďka tomu nemůžu říct víc, protože já jsem ještě nemluvil s druhou stranou a nevím pořád, co tady stalo. Jak jste nemluvil, tak proč sem jedete, když nevíte, co se tady stalo? Dostaneme základně jaké informace, jedeme na místo. To znamená, že když zavoláme my, vysvětlujeme to, policie nás nepoučí, že prostě tam nepojede a přijede a pak nám naučtou zneužití linky a tady justiční stráž ví, nevíte, proč vás volá, jedete sem, my se tady teda prokazujeme a vy jste tady a bude mít teda taky zneužití linky? Proč sem jedete? Jak když říkám, vám... Jsem vám to říkal. To je jako justiční stráž. Já jsem otázku zase pořád. Já vám moje odpověď byla stejná. Já jsem tam zeptat pána. A to byste snad měli vědět, jako co se tady děje, ne? Proč tak zatím? Ten vcházejte. Oni totiž čekali, že se nestotožní, víš? Prosím vás, proč se radíte? Jenom s ním? Spodence, my se s nikým neradíme, my si potřebujeme vysvětlit. Ale nás jste nevyslechli dokonce. Máte si to vysvětlit s tím, kdo vás volal? Justiční stráž. Oni kdo ale... vás volal konkrétně? To my nevíme. My akorát víme, že nás volala justiční stráž. Nás to... Dobře, a kvůli stotožnění? Ano.
No ale my jsme se ztotožnili, takže jako doufám, že budou mít zneužití linky, aby to bylo spravedlivé. My vydržíme, vydržíme. No doufáme, že pak budete komunikovat i s námi. Doufejme. A proč vás, proč nemůžu být tady u toho rozhovoru? Protože ten člověk, který to přece má jako, a můžete mě ještě říct, pane vedoucí justiční stráže, vy jste řekl, že tady porušujeme nějaký veřejný pořádek, tak kde je od toho nějaký zápis, nebo nějaký bloček, nebo co vy musíte vydat, nebo přece to musí být šetřeno, nebo o to musíte něco zapsat. Chtěl jste naše doklady, my jsme se vám ztotožnili. Na co voláte tady policii, když jsme se ztotožnili? Ne, vy jste nám řekl, že porušujeme veřejný pořádek, tak já o tom chci mít nějaký, jako, měl byste s náma o tom jako něco vést asi, nebo nám nějakou, asi já nevím co, většinou se dává nějaký zápis kontrolní, nebo nějaký bloček, nebo něco, ne? Ne, musí se, ne. Ale proč jste, my jsme vám je dali. A my jsme vám ty občanky a dali. Tak proč jste volal policii? Policii? To nevolal já. Kdo? Když teď řekl pan policista, že volala justiční stráž. Volal moje kolegyně policii České republiky. Která no, kolegyně? A proč? Číslo. Z jakého důvodu? Sdělte číslo, která kolegyně? Která kolegyně? Ze začátku jste se odmítali legitimizovat. My jsme řekli, že se budeme legitimovat, ale že nic neporušujeme, tak ať nám jako vysvětlí. Já nevím, co se z toho ano, vysvětlí, my to máme nahraný, máte zvukový, bylo to, takže, pane, vy taky lžete. Takže teď se nás zeptáte asi, jak to bylo. Protože jak jste přijeli, tak jste řekli, že tady došlo k incidentu, nikoli, že se tady někdo nestotožnil. Teď už otáčíte. A říkáte, že jsme se netostožili. Prosím vás, vy jste policie, říkám, vy sami lžete sobě. Nechcete mě, neříkejte mi, že lžu, nelžu, říkám ty informace, které mám. Tak když tak jste přijeli, řekli jste, že jsme se nestotožnili, ale my jsme se stotožnili. Že tady byl nějaký problém a byla potřeba naše asistence. Je to naštěstí, je to jak, na život. Takže jako jako uvědomte si, že my jsme tam po jednání, pan soudce nám neumožnil pořizování živého přenosu, to znamená účast veřejnosti. Ale to je na vůli soudce, jestli to ne, není, on musí mít jenom zákonné, pozor, on musí mít, ne, já to chci říct, on musí mít jenom zákonné důvody na ústavní, na, ty neměl, na ústavní nález jsme mu citovali, on ho zná, poslali jsme ho i na nejvyšší soud panu Angelošimu, takže máme na to právo, to nám zakázal, poslechli jsme a pořizovali jsme pouze zvukovou nahrávku se jeho svolením, ano. Mlčeli jsme, celou dobu jsme nenarušovali soudní jednání, až ukončil soudní jednání. Poté jsem chtěla říct dvě věty panu soudci, ano, že tady dochází ke zneužívání státního aparátu, k odstraňování demokratických základů a že na znaku, že znak není podle ústavy. A v tom nás násilím justiční stráž vyvedla, ano? Takže to se tady událo, ano? Poškodili nám mikrofony, poškodili nám powerbanku, já mám loket naražený a pan Lázenský natrženou košili, ano? Pan soudce řekl oficiálně, je to všechno na té zvukové nahrávce, oficiálně řekl veřejnosti, že veřejnost nemá žádná práva. Ano, to tam na té nahrávce je. To jsem mu na to po skončení jednání chtěla něco říct a byli jsme násilím vyvedení justiční stráží. Následně jsme si k tomu něco chtěli říct, protože jsme potřebovali tu techniku dát dohromady, sešli jsme sem a justiční stráž nám oznámila, že narušujeme veřejný pořádek, ano, a že chce ztotožnit. Takže jsme řekli, že ať prvně, ať nám řekne, jestli to bylo po skončení a jestli se náhodou nedopouští oni nezákonného jednání a pak se ztotožníme. Následně jsme se ztotožnili, ano? Takže prosím, chci o tom, řekl jste, že jsem porušila veřejný pořádek, takže pojďte to se mnou nějak projednat, ano? A jako doufám, že tady bude zneužití linky, tak jako to dostává třeba tady pan Lásenský, i když všechno vysvětlí. A ta hlídka všechno vypřijede. Vy jste nic nevěděli, co se tady stalo. Přijeli jste, řekli jste nám, že kvůli stotožnění, ale my jsme se stotožnili. Takže doufám, že tady justiční stráž bude mít teda taky zneužití linky, ano? Protože my tady jako nic neprovádíme.
No, vy jste se ztotožnili až potom, co jsme byli zavoleni. Ne, my jsme řekli, že se ztotožníme potom, že nemáme s tím problém, to tam je, ale prvně chceme vědět, protože nic neprovádíme, takže chceme vědět proč. Ano? No, to je nějaký váš incident mezi váma a justiční stráží, kterou jste skonala v té soudní síni. Tam mají oni nějaký právo oprávnění? To bylo skončené jednání, my jsme povinnosti i... On vás určitě všechno poučoval během toho zákroku. Můžete si to pustit, ano? Můžete si to pustit, takže... jak jsme dostali poučení a co jsme tam dělali nebo nedělali, ano? S tím naprosto nesouhlasíme a nezákonně, neústavně, hlavně neústavně, teda i nezákonně se chová pan soudce a tady justiční stráž. Ano, to vám tady teď sdělujeme. A jako znovu opakuju, my jsme neřekli, že se nestotožníme, takže vyžaduju, aby bylo zneužití linky tady proti justiční stráži, protože my jsme nic nedělali, stotožnit jsme se neodmítali, ano, ale to, že se zeptám, z jakého důvodu na to mám právo nebo ne, když nic nedělám, aby mě jenom tak někdo přišel a řekl, ukažte mi doklady. My ve chvíli, když jsme byli násilně vyvedeni, ano, ne tady tím pánem, ale jiným pracovníkem, tak máme obavu, že ty naše údaje budou zneužitý, ale ne zákonným způsobem, chápete to? Takže my máme strach z nich, ano, a ze soudců a tady z toho prohnilého, naprosto mafiánského systému. Bohužel je to tak. Já bych k tomu dodal jednu věc, a sice, že ten konflikt vyvolal pan soudce úplně zbytečně, protože je sice pravda, že oni neuposlechli výzvu, aby opustili soudní síň, ale taky hned opustit nemuseli. Jednání skončilo, jednání nenarušovali a tím pádem soudce neměl žádný důvod je z té místnosti vykazovat. To je v podstatě veřejná místnost. Kdyby byl 5 minut počkal, tak odešli sami. Takže úplně zbytečně vyvolal fyzický konflikt, ke kterému instruovali. A dokonce jsme museli uposlechnout. To je to, který tam měl v rámci toho celého zákroku. Já nevím, já vám to předám klidně. Soudce nejednal jen tak. No tak to můžete, vyšetřit tím, že vám to pustí. Teďka sami říkáte, že jste neuposlechli tu výzvu. Po skončení jednání jsem mu chtěla říct 2 věty. Protože museli jsme uposlout nezákonnou výzvu nebo nepovolení obrazově zvukového záznamu. Ano, to jsme museli strpět, ano. To jsme museli strpět, i když jsme na to měli právo, ano? Strpěli jsme to, nerušili jsme to. A vy chcete akorát jako nějaký zápis trávu, který už ne, my nechceme nic. My nepotřebujeme nic, to se zeptejte jich, co potřebujeme. Já bych s dovolením, to jenom převzal trošku iniciativu. Můžete napřed vyřídit vás, to znamená, proč jste přijeli? Proč jsme přijeli? My jsme přijeli, protože tady byl, jak jste sami řekli, nějaký incident v soudní síni, kdy jste odmítli na výzvu toho pocitu soudní síni. Následně, co jsem pochopil, byla nějaká problém s legitimací vaší, s totožněním, který se nějak vyřešil před naším příjezdem. V tomto případě je tady nějaký konflikt mezi váma dvouma. My jsme zjistili, že tady teda v rámci tohohle žádnému protiprávnímu jednání nedochází. Znovu opakuju, že jsme neodmítli se ztotožnit a žádám o to, aby bylo naúčtováno zneužití linky tak, jako se to dělá tady třeba panu Hlásenským, který všechno uvede, všechno vysvětlí policie, na podkladě toho vysvětlení přijede a přesto jako takový skrytý demokratický nástroj se to použije jako trest. Ano, tady toto. Takže bych ráda, aby to bylo nějak vyvážené, spravedlivě. Takže aby ta justiční stráž, které jsme neřekli, že se nestotožníme, ano, tak aby měla také zneužití linky. Takže asi tak. Tak, a já si můžu k tomu vyjádřit. Prosím vás, kdo vás volal? Nějaká paníčka. To bychom chtěli tak. Takže ji zavolejte, protože jedině s ní máte... Proč nám tady dáváte nějaké požadavky a přání na nás? No protože to je na vyšetření věc jako tak nějak... Ale to je váš výklad, to je váš výklad. Něco ta paní, která vás volala, tak vás volala za nějaký účel. Vy tady sami jste mi před chvíli řekli, že došlo k nějakému porušení nějakých... Ale to je tady mezi námi a justiční stráží. Porušení soudcem a justiční stráže. To tady vás se to netýká. A vyzvat nás, a že nesmíme ani říct soudci, to na to právo nemá. Takže ano, my jsme ho tam nešli. Si zavolejte tu paní, která vás volala. Já ano? Jste laskavý, nemusím nikoho volat. Jak to, že ne? Vy jako vás někdo zavolá, a vy, no tak samozřejmě. No tak snad, aby to bylo spravedlivě vyšetřeno, ne? Ne, protiprávě nemáte nějakým podnětu, který jdeme prošetřit. Policie, no, ano, když já ho zavolám, tak přijede za mnou a prvně se ptá, kdo volá. To znamená, stotožní tu osobu.
No tak ať se to číslo my nevíme. Tady máme pána, který to s váma řeší, to bude mít stotožný. Ne, on řekl, že to volala paní. Volala paní. A vy nevíte, která? Vaše služba, ne? Prostě justiční stráž nám zavolala. Oni mají svoje čísla, ne? Proč bych jim měl prvná volat? Protože my nevíme, proč vás volali. Kdo volal? A to byste měl taky chtít vědět. Ať to řekne veřejně tady na mikrofon, co po vás chtěla. Protože takhle se tady pořád my dva dohadujeme. A potom jako nikdo nic neví a jako nic se nestalo. Pak se rozšíří, pak se divíte, že na vás zvyšují hlas. Ale vy nepostupujete standardně. Protože po něm se to takhle chce. Je tady kolega, který s váma soudí. Ten je jedno. Ne, ten někdo řekl, volá, že nevolá. Tak si vás kady zavolejte. Ten řekl, že nevolá. Jestli nechcete, mě to jedno, je to zaznamenané. No tak, jako když tady nemáte osobu, která volala. A nestandardně. Proč bychom tady ale měli všechny ty informace, které s váma řešil tady pan kolega? Řekl, že neví, že volá někdo jiný. Takže neřekl, takže to nevysvětlil. Takže vidíte, buď zavoláte nebo ne, mě to je jedno. Nemusí zavolat, ať se řekne číslo aspoň. Řekněte číslo teda, kdo volal. Budeme to řešit potom, ano? Takže... Takže co, zavoláte tu paní nebo ne? Nezavolají a budou si nás znovu stotožňovat. Takže opět stejný postup, že prostě se nevyšetřuje ten. Hele, dívej, prostě závěr. Opět se nevyšetřují ti, co páchají nezákon. Já všechno budu dávat po vysílačce našemu nadřízenému operačnímu středisku a bude o tom založený nějaký majak, kde ta vaše celková zpráva bude. A to teda můžeme vyžádat kde? Na policii na Praze 5 nebo kde? To bohužel nevím, kde to můžete vyžádat. A kam se to zakládá teda standardně? Když to někdo bude hledat třeba z vás, tak to bude najít. Takhle se vyšetřuje. Spachatelem. Ano, spachatelem. To je bohužel nevím poradně, kde se to zahleduje přesně. Tak, no a vy, kdybyste se chtěl k tomu zápisu vrátit, tak jak byste ho našel? Zkusím cestu nějakých mých nadřízených. Takhle se vyšetřuje. Tak, já se vás zeptám, vy chcete po nás občanské průkazy? Ano, poprosím. A důvod? Důvod je ze zákona o policii, vzhledem k tomu, že tady s vámi nařežujeme nějaké oznámení. Jsme tady na pokud veřejnosti, kdy jste byli jako jedna z těch stran, tak na základě toho vás... Veřejnosti? Pokud veřejnosti? Nějakou tísňovou linku. Operační středisko zavolalo. Justiční stráž. Ta nás už totožnila. Vy jste před chvilkou řekl, že odcházíte, protože tady se nic neděje. Takže teď vlastně se to nevyšetří, ano, a bude se postupovat jenom proti nám. A ta takže strana, která porušuje zákony... Já mám jednu stranu, ta řekla je něco, tady druhou stranu. V podstatě se... Ano, takže výsledkem... Oba dva jste řekli, že tý soudní síni čišemu došlo, následně toho jste byli vyvedeni. Nedošlo tam ničemu. Pouze k tomu, že jsem po skončení jednání... Ale to je právě to, pane policisto. To je právě to, nedošlo. Došlo tam k ústavnímu porušení soudcem a tady justiční stráží. Pan Helena Žmistře, já se vám zeptám na něco jiného. Zeptali jste se ty justiční stráže, jestli je zná. Jestli, prosím? Jestli je zná. Jak jestli je zná? No, protože je zná. Ona je zná, podle mě. No, se či zná. Neznám vaše osobní stráže. Já se ptali. Ne, vy ne, ta justiční stráž je zná. Takže tam si, jestli jste se jít na to zeptali, a pokud je zná, tak počkejte, jestli to žijí. Když vám to tady kolega říkal, stotožnit chtěl, protože proti vám byl veden nějaký zákrok, který on musí zapsat z toho zápis a potřebuje vaši stotožnost. A proč ho nechtěl, nahoře, když nás vyváděl? Počkejte, já nevím, protože teďka to mě teďka říkáte. To chcete vy, protože vy je neznáte, ale ta justiční stráž je zná. Já se ptám, proč bych chtěla stotožnit, když je zná. Tak asi nezná to přesně jít na tom narození nebo něco takový, já nevím, jak justiční stráž postupovalo. Vaše totožnost má, to jste jí dali. To je ten zákon. Tak proč je chcete po nás? Protože my tady řešíme v rámci té policie. Ale my z vás nevolali, s váma nic nemáme společného. Ale jste jedna z těch zainteresovaných stran, to, co tady řešíme.
Vy jste řekl, že pokud jsme se stotožnili, tak vy a nic tady neprovádíme, tak už tady nemáte dál, jako co dělat, jste před chvilkou řekl. Takže teď vlastně se bude trestat opět nás, bude se stotožňovat. No víte, ten doklad to není zase tak, jako že by jenom proto, že máte uniformu, tak prostě naval doklad a prostě o vás bude vidět všechno. Ne, a... Mě zajímá ještě něco jiného. Jestliže je stotožňovat teda justiční stráž, tak proč vám ty podklady nedala? Nebo vy jim nevěříte? Protože oni je stotožnili, že jo? No, tak mají své stotožení. My jsme vás třeba vzvěděli ten občanský průkaz, nebo nám to řekli. Ale my jsme vás nevolali. Ale vy jste měli vlastně jenom, kdyby jsme se nestotožnili. Kdyby jsme se, ale oni přece měli, vy máte, jenom když jsme se nestotožnili. Vy tady máte pravomoc jako něco, tady proč to teda od ní nepřevezmete? Protože kolegy ale... mají také nějaký důležitý na práci, my jsme tady před váma, můžete mi prosím vás dát tu vaši totožnost? Ne, dej mu to. Sice nevím budu... jako z jakého důvodu, chápejte, ale dej mu to. Chápejte, že vy vlastně zneužíváte ten uniformy. Nezneužívám v rámci plnění úkolů policie. My jsme vás tady... nevolali, vy jste vůbec osobou, která vás volala, jste vůbec s ní nehovořili, takže vy nevíte vůbec o co jde. To, že jsme si tady něco povídali, to jedna paní povídala, z těch nemůžete udělat si žádný závěr a jenom chcete doklad ponad. Jak to, že nechcete doklad po justiční stráži? Kolega tam všech hned vedle šel a bral si od něj, stotožnil si tady kolegu. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje tam? Vám nejsem vůbec povinen tady říkat, jak se jmenuje můj kolega z justiční stráži. No my bychom to chtěli vědět. To je váš kolega, no? My bychom to chtěli vědět. Ale... Ten, co páchal protiprávní jednání. On ví taky jednání, moje. No? Žádné protiprávní jednání nenáhle. Tak jak to vidíte? Že se tady točíte v kruhu. Páchal. Páchal. Napadl nás úplně proti zákoně. Můžu poprosit ten občanský průkaz? Takže ještě jednou, z jakého důvodu, to slyší? Z jakého při plnění úkolu policie podle paragrafu 63 odstavec 2 písmeno L, kdy my tady řešíme nějaké to oznámení a musíme stotožnit tady z těch strany, které jsou tady zajímavé. I když jsme už se stotožnili u justiční stráže a proto vás nějaký, volala? To je vaše nějaké jednání s tou justiční stráží, ale vy jste, kterou jste dělali s tamtou slovou. Takže vy nás teďka vyšetřujete, takže nás teďka vyšetřujete z porušení pořádku, veřejného pořádku, je to tak? Já nějaký takovýhle podezření jsem neřekl. Tak můžete jenom z jakého důvodu a z jakého? To znamená porušení veřejného pořádku nebo čeho? Já jsem vám přímo řekl paragrafové. Tak mě řekněte veřejný pořádek narušování nebo. Jak bych měl říkat veřejný, já jsem vás neřekl. No z něčeho jsme podezřeli. Nejste, tak proč potom jste to občanku, když jsme se navíc stotožnili? Že tady ale tak však úkon, úkon to děláte z nějakého důvodu, ne? Snad. Ano, přesně z toho zákonnýho. Ano. Takže pokud nás oni stotožnili, tak vy asi shledáváte, že tady pácháme. To si vás zase stotožnili, protože oni pracují podle nějakého. Ale oni vás zavolali, že se nechceme stotožnit, a když jsme se stotožnili, váš úkol no pominul. No jsem přijeli my a provádíme s vámi úkony my. No ve chvíli, kdy vám přece řeknou, že jsme se stotožnili, tak hleda, že byste shledal, že provádíme třeba něco proti veřejnému pořádku, tak nás tak můžete vyzvat. Takže to dáme přijďte zákon po policii, já no já nevím, kdo by si ho teda měl jako přečíst, jo, protože nevím, kdo by si ho měl přečíst, protože my jsme se stotožnili. A vy jste řekl na začátku, ale vy jste řekl na začátku, že pokud jsme se stotožnili a vy jste neshledal, že tady něco provádíme, tak vaše činnost končí a teď po nás jste stotožní, tak já to nechápu. Takže jsme tady pořád eskalovali a já jsem si nás na začátku nestotožnil. My jsme neeskalovali, vy jste snad vyšetřovali. Řekl jste, že se eskalovali, jste před chvilkou řekl, že jste eskalovali. Prosím tě, nech dokonat, dej jim ty noju občanku, dej, já už... Tohle prostě. Kolego. Komu ještě se bude muset všechno stotožňovat? Jenom vás takhle. Už to bude konec, nebo ještě nezavoláte nikoho? A tu paní, která volala, máte stotoženo? Máme tady jejího kolegu, který je... Jak ale on řekl, že jako ta bude, on nevolal. Protože ta bude právě nes odpovědnost za zneužití linky. Přesně tak. Ano, takže já vás vyzývám, abyste zjistili totožnost. No, já žádám, abyste to zjistil, protože... No, ale vy zase nemůžete na nás páchat nějak jako... na co nemáte právo, pro Boha. My snad máme taky nějaký práva, nebo už nemáme v tomto státě. Soudce řekne, že veřejnost nemá žádný práva, nic se neděje. Soudce zakáže... Soudce poruší ústavní nález, nic se neděje. Justiční stráži to vysvětlujeme, sdělujeme, ona nás násilím vyvedeme.
tak doufajme, že jednou, což se samozřejmě nestane, tak... A nahlížení teda do spisu máme jít kam, na které oddělení? Do jakého spisu? No ten, který vy teďka založíte, protože musíte zjistit, že se tady stál trestný čin. Minimálně dva. Ano? Zneužití pro... Ano, od soudce a od justiční stráže. Říkáte, že to budete šetřit. A my máme jako podklad ústavní nález a od toho se všechno odvíjí. Jo? Co se tam vlastně stalo? Když teda říkáte, že jsme tam dělali nějaké nepřístojnosti, co jsme tam vlastně, co se tam stalo v té? Že ho teda nás... Víte, že vy jste ne, vy jste tak vy to teď vyšetřujete, tak se ptáme. Takže co se tam stalo? Co se tam stalo? Z čeho jsme teda obviněni? Co vyšetřujete? Co vyšetřujete? Místnost a to jste neopustili. My tady vyšetřujeme. Kdy jsme zjistíme, co tady stalo. No. Tady ty věci jsou mezi váma. To není vůbec... Ne. To neřešíme vůbec. Jestliže budete hovořit se soudcem... Tak co tady řešíme s vámi? Jestliže budete hovořit se soudcem, znamená to, že to rozšiřujete i na jednací místnost. Takže já se ptám, co vlastně se tam událo? Co je vám známo? Já jsem tam nebyl, pán. Tak proč nás toto žijete? Když jsem vám už řekl své důvody, ptáte se mi tady pořád na ty samé otázky. Ale protože to pořád stejně nechcete... děláte. Vy to děláte chápete? Vždyť, co máme mi říkat? Na to nic nevíte, ale stotožujete si jenom nás. Pokud jste jednou řekl. Tak co se tam stalo? Co udělal soudce? Jsem tam nebyl. Co udělal soudce? Co udělal soudce? A prosím vás, můžu vás poprosit, stotožníte soudce? Moment, ještě stotožníte soudce, protože já mám takové podezření, že on vůbec jako nemůže vykonávat soudce, protože to, co předvedl, je naprosto neslučitelný s demokratickým právním státem. To se na mě nezlobte. Tak pokud tak, co vy tady jdete vyšetřovat? Tak tady něco provádíme? Já to nechápu, co vy tady vyšetřujete. Přehovor jste řekli, že pokud jste se že jste byli zavoláni kvůli stotožnění, že jsme se nechtěli stotožnit justiční stráži. Zjistili jste, že jsme se stotožnili, my vám říkám, že zneužili linku, protože my jsme neodmítli se stotožnit a vy jste řekli, že tím vaše práce tady končí, protože tady nic se neprovádí. Provádíme tady něco, neprovádíme. Tak asi jsme začali provádět, tak já bych chtěla vidět, co. Nezačali jste nic provádět. Já jsem neřekl, že celou dobu říkám, že je to nějaká vaše věc, která se stala v tak co řešíme s vámi dál? Jenom já tady zjišťuju, co se stalo na ten podmět, co jsme sem přijeli. Takže vy budete zjišťovat i to, co udělal soudce? Ne, počkej, takže vy budete zjišťovat i co bude, kdo bude zjišťovat, co teda provedl ten soudce? Já si myslím, že došlo k nějaký věci mezi tady s těma dvěma stranama. A to vyřešíte vy, to už jste si vyřešili tady s pánem. Ne, to nebude, protože byli jste se zavoláni. Ne, vy říkáte, že budete vyšetřovat i soudce, protože vyšetřujete nás. Takže byste měl teda vyšetřovat i soudce, tak se ptáme, kde to potom bude možná jít. Já vás normálně ptám. Zjišťujete na místě asi, ano, a tak budete to zjišťovat teda i ze soudce, jste řekl. Takže my podáváme vyšetření. Ta justiční stráž, na soudce, a ještě se ho nějak a budeme ptát, ale... Jako teď hned, nebo bude předvolaný, nebo co se bude... Nebo až se na to připraví. A buď teď, nebo za 5 minut, 10 minut. Tak když jste tady, tak asi tam byste měli jít, ne? To už je věc jako policie. No, a ne vaše. No není, protože my jsme teda účastníky, tady, ne? Tak chceme vědět, pokud... Ne, já se ptám. Protože pokud mě se tady už po druhé předkládám doklad, pokud říkáte, že to budete šetřit, tak já chci vidět, jako, protože já se tady cítím jako poškozená, chápete? Hned dvěma tady úřady, soudcem a tady justiční stráží. A vás bude mít strach, protože je vidět, že ozbrojené složky jdou proti občanům. Přesně tak, jako, přece mě nebude vyhazovat. Co se nám stalo? Vy se celou dobu povídám jenom tady s váma. Ale to my právě říkáte, chceme, my chceme, no, jako, my chceme, ale teďka jste řekli, že budete vyšetřovat, se ptám jak. Jako je, protože my jsme účastníky, takže jak se to zjistí vyšetřit teda? Tady to, jestli se nám stal nějaký trestný čin v té soudní místnosti, tak si to potom ještě třeba ohlásí někam na místní oddělení a ty to budou zpracovat. Ne, tak vy jste tady přece... Prosím. Dál? No co dál, to je všechno. Dobře, takže co teď, místě, co teď, moc, dobře, co teď, vyřešit. Co teďka teda teďka tady děláte rámci, vy a co my máme, nebo co? Tady k žádnému protiprávnímu jednání nedochází. Takže co? Takže teďka mám... Tak proč jsem protože jsem tady prováděl... Dobře, jedno, já se ptám, co teďka dál. My chceme tady udělat nějaký zápis.
Jo. To už je tady řešení, justiční strany. Kde se teda máme pak zeptat na výsledek toho, jako teda účastnici, tak toho výsledku tady vaše šetření. Tady u soudce a tak. Naše šetření. Ano, kde můžeme nahlížet do spisu? Já. Na kterým oddělí? Nebude se zatím zakládaný, to jestli máte nějaké podezření, že proti vám bylo spácháno nějaké protiprávní jednání. Tak výsledek tady toho, kde bude nějaký, co bude výsledkem tady toho šetření. Protože moje iniciály budou někde zanešeny. Takže já se chci podívat do toho spisu, jak je s něma nakládáno. Nebo co bude vytvořeno tady z tohoto nějaký záznam o zásahu, nebo co? Je tady záznam o tom zásahu, kde řeknu potom operačnímu, co se stalo. Výborně, takže kde bude ten k nahlédnutí? Nevím, kde se na to dá nahlédnout. A kým jste? Samozřejmě my jsme Hlídková z Hlídkové oddělení z Prahy 2. Praha? Praha 2, Praha Římská 2. To je kde máte sídlo? Ani Letenské. Jaká? Ani Letenské 11, Praha 2. Takže tam máme zajít. Tam to nebude evidovaný, bude to evidovaný v rámci toho zásahu, že byl zaveden na to nějaké číslo a tam já řeknu, co se tady na tom místě stalo, že tady byly nějaký neschody z justiční stráží, který jste si vyříkali ještě před naším příjezdem. V podstatě tak já se nemůžu podívat do vašeho zápisu? Já jsem neřekl, že se nemůže podívat. Jestli takže já tady říkám, jednu otázku, kde? Tak potom ale kde? Zkuste třeba kontaktovat na naší těžkové oddělení Mensaku, jak nám to určitě já dělkám lidi na tyto otázky, kde je na to. A vy nebudete vyhotovovat záznam? Já vám můžu dát o zákroku, protože záznam o zákroku, jestli o tom máte zájem. Určitě. No, tak. Takže budu tady, takže až ho vyhotovíte, tak něho sem doneste. A ještě se vás zeptám opět, kde bude moci se nahlédnout do toho spisu? Tady tu informaci já nemůžu poskytnout, protože nevím, kde vy jako veřejnost můžete nahlížet do spisu. No ne, kdo ne, to bude evidovat? Snad, kdo, to bude, kdo to bude evidovat? Ten zákroku teda budete mít tady na místě. Jo, to tady mám papír, můžu vám napsat no, záznam zákroku, že jste tady byli v tuhle dobu. No, no, tak to bychom si vzali určitě. A tady pan justiční stráž nás obvinil z porušení veřejného pořádku, tak taky něco chceme, ano? Protože kvůli tomu jsme se museli ztotožnit. Protože moje iniciály budou někde zaevidovány. A já se potřebuji podívat, kde jsou evidovány. No? Vy všichni tady děláte zbytky, jak se to jmenuje, ochrana osobních údajů a přitom s našimi si děláte, co chcete. Tak. Co teďka? Takže no já chci něco, protože jsme byli ztotožnění, protože chceme, porušujeme veřejný pořádek. Tak já chci teda nějaký z toho zápis. Po vás ne, já chci písemně něco. Já nevím, tak vy jste nás obvinil z porušování veřejného pořádku. A kvůli tomu jsme se ztotožnili, tak nám tomu něco asi musíte vystavit. Nebo já nevím, nebo to pojďte prošetřit. Protokol o zákroku. Ano, čekáme na něho tady. Já mám právo na potvrzení o služebním úkonu. Ne, tak že to platí u policie, tak to musí platit i u vás. Porušení veřejného pořádku, tak tomu něco chci. Dejte se na to, protože já jsem nedostal jasnou odpověď na to, jestli vás ty justiční stráž zná. To je jedno, oni jestli, řeknou, to není jedno. Jestli vás zná, tak z jakého titulu... Znám, on řekl, že jo, že má no, potřeba, tak, že ho to nezajímá. Tak z jakého titulu chtěli se to žít, když vás znám. No, protože oni si dělají svoje a ti si dělají taky svoje. Ne, jestli oni přece chtěli původně stavit. A jestli vás znají, tak už to chtěli, protože to bylo tehdy se mnou, že jo? Takže... Jako oni si tady s nás dělají úplnou srandu. Ale tak to ať si posoudí, prostě, my vyžadujeme jenom to, co teda tady konají, tak ať to dotáhne do konce. Jo, a ne, že ještě tady... nebude na ta hodina a půl? A to je úplně jedno, my nepotřebujeme, už to ne, tady máme, úkol. Jakoby, policie to má vyšetřovat. Ne, my potřebujeme udělat zápis. No a co, když jsme tady řekli policii, ta bude vyšetřovat teda údajně soudce, no tak... A nebude vůbec nic vyšetřovat, nikdo nic. Pokud nemáte něco v ruce, tak žádný mu zapisujete. A to já vím taky, ale jako... Bez zápisu tady o to byli tady pro boha úřední osoby a něco řekli, ne? Tak... A vy si teda rozmyslete, co tam chcete uvíct, jo? No celý postup, tak jak to bylo. Jedno bez právy vedle druhého. Od vás jsou důležitý, jestli máte nějaký škody. A je ano. Ať už na zdraví nebo na majetku. No, jo, na zdraví to mě poženou doktorovi, který mě dá bůh ví co. Takže to vám jako nepomůže. A na majetku tady projíždím klidže,
neustále nucení jsme projíždět, všechno na podkladě toho potom baterka se mi tam vybíjí, jo, neodemknem auto a podobně a nikoho to nezajímá. Já jsem tady poškozená nesprávným úředním postupem, zneužitím pravomocí úřední osobou, násilím páchaným ozbrojenými složkami a další trestní čin. Takže já mít nějakou delegaci justičních pracovníků, že chtějí zvednout platy, tak jim ukážu tuhle fotku a řeknu jim to, myslíte vážně? Půlka platu z dolů ještě, jo? Vy se chodíte do práce plákat, vy se tady rekreujete hodinu a půl na obědě, ukažte mi zaměstnání, kde tohle to tolerují. To oni vás ubijou, že mají klouzavou pracovní dobu a podobně. Tam mají jasně napsáno hodinu a půl pauza. No však jo, ale oni vám to... Ne, podle zákoníku práce je půl hodiny. Půl hodiny. Tak jaký hodinu a půl? Tak oni a krom oni toho mají jsou tam tři, takže se můžou vstřívat. Různý vnitřní řády, kde prostě... No a to není závazné pro nás. Teďka ta nám nechce fungovat, jo, máme ověřit připojení nabíječky, jo, takže tady pravděpodobně, jak to vyrval z té pavrátky, tak to teď nejede, že? Ukazujeme ty mikrofony to? Jako, no ne, furt to ukazuje, že mám ověřit nabíječku. Takže nevím, jestli to nebí, musím to zkusit. Já to zkusím vytáhnout a strčit to do druhé zdířky. Jo, teď to neskočilo. Jo? Už ale říkám tisíckrát. Cože? Žádný zápis nepřinesou, když zmizí. Ne, jsou povinni. No tak jo, povinni. Podle zákona o policii jsou tady povinni. Tady jsou všichni něco povinni a nikdo není povinen nic. A ty tady, podle mě, když to má potvrzení i policie, tak to musí mít potvrzení i oni. Protože tady je jiný problém. Tady oni vůbec, policie nemůže zasahovat justiční budovy. Ano, protože tady je moc soudní a ta musí být oddělena od moci výkonné. Může. Za doprovodu justiční stráže. Za doprovodu justiční. Tak, ano. To znamená, že ani vyšetřovat, tady tak, jak přišli oni, vyšetřovat jako v podstatě jedně za dozoru justiční stráže. A řeknu vám, co vám na to řeknu vám na to, že řeknu vám, že vy nemáte diskutovat, a máte se tomu prvně podrobit a pak si stěžovat, pokud se nejedná o zjevný exces. Když říkáme, že policie za doby covidové měla pravomoc podle 243 pouze na to projednat věc příkazem na místě, což nikdy neudělali, zaklekávali, to znamená prováděli dozorovou kontrolní činnost, na kterou neměli právo ani podle 240, ani podle krizového, ani podle zákona o veřejné zdraví, a že je to zjevný exces a nemusíme poslechnout. Nikdo se s tím nevypořádá, s těmi argumenty, ani u soudu, ani u přestupkových řízení. Jo? Takže asi tak tady probíhá ten právní demokratický řád, nebo stát. No a to ještě za té doby covidové to bylo ještě, jako bych řekl, opepřeno tím, že vlastně vyšetřovat tady ty údajné přestupky má dle zákona 240 člen krizového štábu. No, jenomže oni to přehodili na přestupková oddělení a ta přestupková oddělení nejsou členy krizového štábu. A přitom ta oprávněná úřední osoba policii pošle o podezření, že se stal přestupek. To znamená, oprávněná úřední osoba ty dokumenty dostane, začne vyšetřovat, ona je vyšetřovatel, protože policie to vyšetřovat nemůže, ty opatření krizová, ano. Ona navrhne trest tomu obviněnému a současně ten trest schválí. Ano, to znamená, ona, ta úřední osoba vykonává tři úkony v jednom. Ano, myslíte si, že to není střet zájmu? A nikomu to nevadí? A může se... Ano. Takhle, pokud máte teda nějaký problém s tou jistým stráží a myslíte si, že nám byl spáchán nějaký trestný čin, tak potom... Ale vy to vyšetřujete, takže oni vás volají. Ne, my jsme tady byli na takový žádost o součinnost v rámci jistým stráže, jak jsem vám říkal, to stotožní. To už
tomu doběhlo, než jsme sem přijeli. Máte nějaký podmět k tomu, že na vás tady byl spáchán nějaký trestný čin, určitě celá soudní místnost, tam jsou i ostatní účastníci, tak věděli, co se tam stalo, tak v případě místní organizace se pozve na výslech. Jestli máte nějaký podmět, tak na Bělidle je místní oddělení policie Smíchov, tam ten váš podmět můžete dát v rámci našeho tady. Proč tady vy? Já se na tu součinnost. Já se ptám, ta justiční stráž se toho účastnila, takže asi těžko justiční stráž jakoby něco vyšetří. A vy jste tady teď a řekli jste, že budete to vyšetřit, protože jste nás istotožnili. Takže jako, pokud máte teda nějaký ten trestný čin, co vás poučil, dojděte se na to místní oddělení. Co byste to dělali my? O čeho jste tady vy? O čeho vás platíme? Nemáte náhodou vyšetřit přestupky a trestné činy? Ano, to místní oddělení, když si tam zajdete, tak oni to budou řešit. Ne, vy jste tady od toho, protože vás kvůli tomu zavolal. Kvůli té součinnosti, ano. Ne, kvůli součinnosti. Nebyla potřeba. Protože jste teďka před chvíli říkal, že budete vyšetřovat soudce, že ho budete vyslíchat. Já jsem nic, že budu vyšetřovat soudce, neřek. Řekl jste. Ano, přesně tak. Ale že ho bude nevyšetřovat. No tak to už je jako vyšetřování. No, to je situace. Ten záznam z jejich záznamu. Nebo zjištění stavu věcí snad. Zajištěte důkazy. Já vám říkám, protože ta kamera, která je v jednací místnosti, tak tam je obrazový záznam. Tak vás vyzývám. Jestliže, prosím vás, jste. Tak máte postupovat. Vy to můžou smazat. Ano, jo, a nám nedovolili pořizovat. O nějakém incidentu s ozbrojenou složkou. Ale co když, oni to smažou, když se ztrácí nám šetří. Neustále zvukový záznam, obrazový. No tak stalo se to několikrát, ne, že se ztratil zvukový záznam na soudu. Sami to vám můžeme doložit. To naštěstí to všechno zaznamená. Vy jste tady popíráte. Ne, to už je, pokud soud dělá trestné činy, tak čím je to věc? Já vás vyzývám. Pokud soudy, pane, prosím tě, můžeš to poprosit. Můžu vás poprosit, když justiční stráž a soudce dělá a páchají trestné činy, kdo to teda vyšetřuje? Zajděte na to místní oddělení. Jo, takže víte, kolik bylo podání trestních oznámení a podobně. Všechno smeteno z důkazy, nikdo se jimi nezabývá. A jenom se ještě zeptám, mně se nelíbí, že na autě, vlastně, proč má policie na autě znaky vlastně SS? Prosím? Runy tam máte. Proč? Jaký runy? To je SS. No tak jak máte, tak to je vlastně... Hákový kříž. SS, no to není... Hákový kříž. Jako z jakého důvodu? To je, tam nemáme, nevím. Tak se na to podívejte. Že tam máme hákový runy. Ne, tak to jsou... Symbolika není, bohužel je tam. A my, nám se to teda tak nelíbí. Já. My jsme takhle vyřešili na místě za nás. Máte náš... Ano. Záznam o úkonu, dostanete záznam od té justiční stráže, s tím lepším můžete potom mít na místní oddělení. A tam jako podat třeba trestní oznámení. Tam podat třeba trestní oznámení. A proč to přenášíte na občana? Vy tady přece musíte zjistit, jestli nedošlo k tomu. Přece na místě činu, když někdo někoho zabije, tak taky neřeknete, běžte si na oddělení a, podejte tam a my nebudeme vyšetřovat. To je to stejné přece. Tady je zneužití, dívejte se, tady je zneužití pravomoci, tak proč nezajistíte ty důkazy, co smažou třeba, nám nedovolili pořizovat záznam. Víte, znovu říkám, víte, dáme vám důkazy, když se ztratí zvuková nahrávka. Obrazový neprovádí, nám ho zakážou, chápete to? Když to je jeden, z jakého? Tam nebyl důvod. Já jsem tam nebyl a soudce musel mít nějaký důvod, když ano, já vám řeknu, já vám to řeknu. Takhle to tam stojí, ano, takhle tam ten telefon stojí, my sedíme, jsme tiše, ano, a ten telefon provádí takhle, já tady mám tu nohu, aha, povolenou, takže takhle to tam stojí a prostě dělá to ten záznam. A pan soudce řekl, na což podle ústavního nálezu máme pravdu, že veřejnost může být pomocí těch nových technologií přítomná jednání, pokud tam nejsou zákonné důvody nebo neruší řádný průběh. A soudce řekne, ruší řádný průběh, nemusí nic dokazovat, i když to není pravda, ano, takže to zneužití pravomocí úřední osobou. Chápete to? Porušil naše lidská práva. My jsme nuceni všecko úřední řešit internetem. Důchodci, všechno. Je to zneužívání, ano, další trestný čin.
podáte s elektronicky zaručeným podpisem, ztratí se to. A tady se ta technika nemůže použít. Víte, jak se jmenuje kabinetní jednání, je to své vole soudce. My jsme nijak nenarušovali důstojnost ani řádný průběh. Prosím vás, ta technika... A není, kdo by to soudil, protože se zakryjí. Tisíce. Ano? Jo, má tady a my potřebujeme, takže... aby jste to vyšetřili, protože my takže nemáme právo... vedené útok. My nemáme právo vyšetřovat... Tisíce, takže vy o tom... oprávnění, aby vás dostalo do nějaké výzvy. Ne, neměla. Jak to víte, vy jste to neviděl. No ale my vám říkáme, že to bylo nezákonně, neoprávněně a že jsme měli právo říct po jednání soudci dvě věty. Tak na základě tohohle se ta komisní odměně tam je to, že oni si vyžádají oficiální cestu, to nahrávky a budou tak to řešit. Já bych hrozně chtěla, abyste jednou, když už jste teda přijeli a všechno, tak prostě, abyste to vyšetřili do konce. Zajistili všechny důkazy obou stran a potom řekli to ano. Dobře, nebudeme to dál natahovat, protože potřebujete konat jako jiný činnosti a nemá to cenu. To musí oficiální cestou, musí policie zažádat, jo, protože jsou píši, já tady nemůžu přijít s fleškou a nějak si to z něj vytáhnout. To bychom byli velice rádi. Na nějaký podnětu zákonního. Protože nám bylo zakázáno. Musíte zajít vy na ten podnět nějaký, aby začal od vás. Jako na policii. No my vám to tady dáváme, podnět. Je to zaznamená i na obrazový záznamu. My vám oficiálně dáváme podnět, pan Fiala taky. A musíte vás a sami podat. A vy nevidíte, že tady může být páchány trestní činy, že musíme mít něco nahlašovat? Zadokumentovat. Oslovení toho soudce, jestli tady je, protože měli se to úplně ještě vyjadej. Ne, on se dodal, ta jel tady. Ať se vám to vyjádří, že? Takže, jestli někam jel, tak se vrátím. Protože došlo k poškození věcí. Přece pokud tady je podezření na spáchání trestního činu, tak musíte, tak to je ten pán, ano, mimochodem, který nás násilně vyvedl, ano. Takže pokud došlo nějakému přece je podezření na trestný čin, tak přece vy přece vás to musí zajímat, ne, jestli to tak je, nebo musíte nějaký důkazy zajistit, ne? Že s tím soudcem chcete mluvit, tak podle mě, pokud tady je, pokud je to čerstvý paměti, tak si myslím, že byste to mohli dělat. Na telefonní číslo, kde vás potom kolega tam kontaktuje. Ne, na kameru, jo. Šetření vašeho. Však já tady mám adresu, tak mi napíšete dopis. No takhle. Jo, to je lepší, protože všechno písemně dneska. To nemám písemně, telefonicky já neberu. Jo, protože to je... Takže my jsme vám teď oficiálně oznámili, že došlo k násilí vůči našich osobách. A já oficiálně poučuju o tom, že pokud proti vám byl veden nějaký, myslíte, trestný čin, tak běžte na to místní oddělení a tam... Ne, vy si zjistěte, jestli to tak je nebo není. Že jste na místě, jo, a já prostě, my jsme tady jedna strana, tak vyšetřete druhou já stranu. Já nemám za povinnost chodit někde na oddělení. To je vy si mě vyžádáte. To byste musel té justiční... Neukazujte na mě prstem laskavě. Prosím tě, ať toho nezneužijou. Můžu tě poprosit. Prstem, já jsem si vědom svých oprávnění a co můžu dělat. Můžu tě poprosit, aby ten jim nezavdával příčinu k tomu, aby zase něco se tohle... Já bych jenom chtěla... Víte co, když vy to takhle chcete po nás, proč jste neřekli justiční stráži, zajděte si na oddělení a nahlašte. Protože vy jste to stranou poškozená, která... Ne, my vám teď říkáme, že se tady je tady podezření, tak si to vyšetřete, jak chcete. A dejte nám vědět, jak jste to vyšetřili. Já jsem to vyšetřil, že vy jste odmítali opustit tu sluncovní místnost. Dívejte, my jsme vám řekli... Vy jste neopustili tu místnost, na základě toho justiční stráž využil svého oprávnění, kdy vás... Neměl právo nás vyzývat. Protože tam je, však ho máme. To máte natočený na naše číslo. No ale kdyby náhodou, víte, ono se... Vy sami prostě kryjete trestnou činnost a prostě... Že nevyšetřujete obou straně stejně, jo? Protože vás zahrneme prostě do toho oznámení, protože opravdu tak, ale jak tak se chováte... Ale tak zatím nevíme, uvidíme, no jak ne, se tak, k tomu... Jak se chovají, já jim oznámím prostě přestupek, minimálně přestupek, a je to nezajímavé. Ne, posílají to mě... zajímá, já vám
Já na to zložím nějaké číslo, napíšu tam, no, co nám tady všechny ty strany nebyly. To, co jste chtěla, jako tady udělám. Super, dobře. Tak jo. Ale jak je přestupek? Já tam nebudu dávat na přestupek, já řeknu, co jsem tady vyřešil, co jsem zjistil tam v místě. A pokud to bude taky řešit, tak je to na tom místním oddělení. Počkáme, co přijde. A potom teprve uděláme jako... Jo, dobře, dobře, počkáme, co přijde. Děkujeme. Naschledanou. Takže co k tomu dodat, to je jako, tak oni vás tady napadnou, jedna i protiprávně, já jsem se chtěl justiční stráže právě zeptat, ať mě řeknou, jaký paragraf jsem porušil, podle jakého paragrafu a zákona ten soudce jednal. No ne, my čekáme na ten záznam o tom, že porušujeme ten veřejný pořádek. A on odešel a nic, jako. On neřekl pak už nic, pane. To je prostě... Či tam mám na tý celý kudu, ne? No. Ale tu, já to musím mít blízko, protože nemám mikrofon. Dobrý den. Máme dotaz. Zápis se... Nebo nevím, co se předtím dělá. Můžete dělat. Tak ta justiční stráž je tam. Jak nemůžete napsat podání? Na nevhodné jednání, ne? Na nevhodné jednání máte to. Stížnost je druh podání. Ale dávat příklad. Ne, my i soudce. Tam je soudce i dávat příklad. To je stejné jako to ujednání se stalo. Soudce, ano. Soudce, justiční stráže. Takže zase pohlídaní. Protože ne? Kdo pohlídá nás? Před váma. Ale vy si to potom rozešlete, kam chcete, nebo vy teda ne, ale to státí správně. My chceme, moment, my chceme čeho? Udělat podání zápisem do protokolu. Můžete nám říct, kdo? Máme tady další justiční stráž. No, paní Dušen, to není mé povinnost, to povinnost. Takže k tomu dáme. Já musím jít. Takže jenom pozornit, že mi to píšou učit nahrávání, kdyby nám říkal nějaké údaje, ano. Patrila. To jsou všechno naše a to už jsme byli 10 krát. Tady máte naše? Já jsem měl ještě žádost, asi chtěl, jestli bych si mohl vyzvednout záznam dnešního jednání. Zvukový. Já vás chci jako zapadnout, ne? Ne, já to říkám tady. Já to volám. Tady my jsme už nejpocentu, my jsme tam 13. Víš, žádost. Žádost, no. Jako posledně jsem si to vyzvedával tady. A tu žádost jsem taky říkal. A řekl jsem nás pošlou hrač v pošlou. Nemám zde někdo se do dnešní minuty jednání, jsou teď dobíčka. Jsou teď dobíčka. Pana Fialy. Ne, ty tři, všichni tři. No, my bychom si nemuseli stěžovat, kdyby se tady dodržovaly zákony. To se obraťte na pana soudce justiční stráž. My už máme být taky někde jinde. Doktor Krupička. Takže to bylo 13 dní.
Ne, 10.30. Pane Fiala, pojďte se mi, hoď. Tady je to občanka, jo? Ano, tak já to dám, že tam se to spisí, já to dám nějak do země. Jo. A to čte. Počkej, dám mi to pohledám. Aby to bylo mikrofon a ekran. Papír máš? Nebo do stropu to dáme. Jméno toho soudce. To nebyl Krupička. Že tam jsou vedení dva. Je taká napsané tam do Krupička. Pani, má něco s nohou? Ano, má nohou sám. Ne, vedlaze. Nebo vedlaze. Palackého náměstí 74. Jo, to měl říct. Ano. 684-01 Slavkovu Brno. 684-01 Slavkovu Brno. Ano, a prosím vás, ještě Palackého náměstí, je tam nějaké popisné číslo? 74, Palackého náměstí 74. A jinak, která to je 684-01. Tak máme jediný středeňák, kde můžeme příští.
Ježíš, jak to můžete pomáhat. A to teda pan doktor týká těch posledních dvou bodů, nevhodného chování soudních osob a narušování důstojnosti řízení před soudem. Dobrá. Takže, jaké spisové značky se týká ta postížnost? Teď jsem to tam, můžete jí to říct? Teď jsem to tam diktoval pro vaši kolegyni. Prosím tě, prosím tě, značku. ICM 204, myslím, 75 nebo 77 technologií. Dobrá. No tak to asi budu rychlet. Já ještě využiju času, než to paní napíše. Prosím vás, jestli byste mohl panu veliteli říct, že chceme ten úřední záznam o tom protiprávním jednání, o tom narušení veřejného pořádku, a abychom se k tomu mohli vyjádřit. Říct se stanovisko a podepsat souhlasí nebo nesouhlasí, pokud to bude teda dávat na nějaký přestupkový osočil, nebo řekl, že se dopouštíme porušení veřejného pořádku, tak chceme tak, jak to má probíhat. A než to nadiktujeme, tak aby už to bylo, ať se zbytečně nezdržilo. A ono odešel bez slova, tak nevím, jestli proto šel, přijde. No, já se můžu maximálně zavolat. No tak jo, jestli to můžete, prosím. Jestli můžete. Protože on odešel a nevím možná, kde jsme, tak aby věděl, že jsme tam. Продолжение следует...
Takže bylo to, že tady předmětem stížnosti je nepodlechování soudních osob a narušování důstojnosti řízení. Ano. Všem tohoto nepodlechování a narušování spočívalo. My se musíme, protože je tady plexisklo plný a paní úřednice by neslyšela. Tak jednak to spočívalo v tom, že byl znemožněn přímý přenos z jednání, ačkoliv ten záznam nijak nenarušoval důstojnost. Průběh ani důstojnost teda toho jednání. Takže my chceme záznam o provedeném úkonu. Ano, a já jsem právě paní odpověděl, že ten záznam můžete si vyžádat u nás, buď mailem, nebo... No teď si ho žádáme u vás teď. Není ještě zpracován, protože ho zpracovalo více lidí, zpracoval okamžitě. To není vyrobené. Tak to dáme do zápisu tady. V tomhle případě se s ním. Nebudeme tady trávit celý odpoledne, jo. Na straně stanovišti nemůžu vyjenom se dobývat. Nebudeme, to je zbytečně. Já vám říkám, že máte možnost. Si ne, dobrý, nebudem toho řešit. My to uvedeme tady do toho. Tam vám bude vyhověno, ano? Ne, my máme právo na místě teďka uvést stanovisko a musíme to buď podepsat nebo nepodepsat. A vy, když to nepodepíte, asi budeme konat někam na přestupek, nebo já nevím, jaký je postup. Náš postup je takový, a budete to oznamovat jako přestupek, nebo jak? Jak jsem říkal, úřední záznam bude sepsán, bude možnost do něj. Takže vyjádří stanovisko, to nebudeme moc, musíme si to vyžádat a pokud jestli souhlasíme, nesouhlasíme, to vás tady bude nezajímá, vy si napíšete svůj, musím vám vyžádat a pak dělat já. Že? To byl velitel stráže. Oni si to potom rozdělí. Víte co, to nemá váhu, ani když to napíšeme sami, jo? To můžeme nemá pokračovat. Váhu, ani to má to ticho. Jedno. Já potřebuji slyšet tady společně. Ano, takže tak. Já jsem tady napsala, že to jednání spočívalo v tom, že byl vás znemožněn přímý přenos jednání, ano. Ačkoliv záznam nenarušoval proběh ani důstojnost jednání, tak to a v závěru jednání byla důstojnost jednání zásadním způsobem narušena. Zásadním způsobem narušená tím, že po skončení jednání, kdy soudce jasně prohlásil, že jednání skončilo, nechal násilím vyvést dvě osoby z veřejnosti. Protože údajně nechtěli opustit jednací síň. Hned se k tomu dostaneme. Ve skutečnosti chtěli tyto osoby sdělit svoje stanovisko k proběhnutému jednání. A vzhledem k tomu, že jednání skončilo, neměl soudce žádné právo je násilím vyvádět, jestliže se chovali pokojně a pouze se chtěli slovně vyjádřit. K výkonu soudní. Ne, on řekl, prosím? Slovně, ano, slovně.
průběhu jednání. Fyzické napadení ze strany justiční stráže těchto osob na pokyn soudce. Naprosto zbytečně vyhrotilo situaci a zásadním způsobem znevážilo důstojnost soudního jednání. A zásadním způsobem znevážilo důstojnost proběhnuvšího jednání. Krom toho postižené osoby uplatňují nárok z toho, že jim byla způsobena škoda na přenášecí technice, a na oblečení. Ano, na přenášecí technice a převlečení. A na oblečení. A koče, koče. A na oblečení. Ano. Na zdraví taky? Ne. Ne. No, to nebudu, ne. Takže takhle. No, domníváme se, že se jednalo o zjevný exces, úplně zbytečný. Protože kdyby soudce nechal proběhnout ústní komentář členů veřejnosti. Ústní komentář členů veřejnosti. Tak by to trvalo maximálně několik minut a poté by stejně odešli dobrovolně. Máme za to, že vyhrocování konfliktu napadáním veřejnosti je způsobem reakce soudce na skutečnost, že si je vědom zjevně nespravedlivého rozhodování a své odpovědnosti za ně. Odpovědnosti za ně. Že si je vědom, co tam máme předtím? Nespravedlivého rozhodování. A své odpovědnosti za ně. Tak, z mé strany asi všechno, tak jestli chcete něco doplňovat, tak doplňujte. Paní Vámrová, takže to upřesnění, že pan soudce zakázal během, nebo nepovolil. Já se to budu muset asi trošku přehodit, já vás můžu špatně. Já jdu blíž. Že pan soudce zakázal během soudního jednání. Jo, taky je posloužit.
přítomnost veřejnosti prostřednictvím obrazově zvukového přenosu. To je jedna věc. Druhá věc. Po skončení soudního jednání jsem chtěla říct asi dvě věty soudci. A to zejména k jeho oficiálnímu vyjádření, to už bylo započaté, to soudní jednání, myslím, že veřejnost nemá právo na nic. Čímž jsem mu chtěla sdělit, že tím dochází ke zneužití státního aparátu, k odstraňování demokratických základů České republiky. Druhá věc se týkala státního znaku. To byla jedna věc, kterou jsem mu chtěla zjet, a druhá, že to jsem mu na to upozornila, že mám k němu dvě věci. A ta druhá byla ke státnímu znaku. Kde dle ústavy O státních znacích. Lev důstojně stojí v tomto schváleném nebo legálním nebo legitimním legálním znaku a ne tancuje tam čardáš. Který byl nad panem soudcem. Tento znak je nad panem soudcem a měl by splňovat ústavní... Tak jak jsem to řekla, klidně, já jsem to tak řekla. Je v rozporu... Lev, já nevím, jestli je v rozporu nebo není, ale podle ústavy ten lev má důstojně stát. Ale... A ne tam poskakovat, jak kdyby tančil čardáš. To má psát, ano, protože ten znak... No absurdní je, že pod tímto znakem soudce úplně v klidu jako provádí činnost. Dobře, nesplňuje, nevím, proč tam nechcete napsat, je to tak a myslím, že to vystihuje přesně, jak ten znak vypadá. Dobře, uvejte tam, že znak nesplňuje ústavní... Náležitosti o státních znacích. Jo, náležitosti o státních znacích. Já vím, že se vám to nelíbí, že na to by ta veřejnost mohla slyšet. A je zajímavý, že to nevidíte. Myslíte teď jenom ten znak v jednací síni? Ano, v jednací síni. V jednací síni. No ono všude, ale momentálně v jednací síni. Hele, my jsme měli být už dávno jinde a kdyby se nezákonně nechoval soudce a justiční stráž, tak tady nesedíme. My z toho máme mnohem víc problémů než vy a nejsme za to placení. Tak prosím vás bez poznámek, ano? Tady se má laskavě, se obracejte na soudce a justiční stráž. A... Už můžu, nebo? Ještě budu chtět, jestli aniž bych mohla tyto dvě věci soudci sdělit, byla jsem násilně vyvedena ze soudní síně po justiční stráži. Násilně a proti zákoně. Ještě prosím.
A poslední věta. Protiústavní jednání soudce. Jsme justiční stráží předem oznámili a odůvodnili. Tak, to je moje teda doplnění a ještě pan Hásenský má doplnění. Vy máte také ta věc. Prosím? Ještě máte ta věc. Ano. No ještě tam mluvit o tom policii. Na počátku jednání jsem oznámil pořizování obrazového přenosu. A jste oznámil? Já jsem to oznámil. Jsem oznámil pořizování obrazového přenosu. A soudce nezákonným způsobem bez zákonného důvodu toto neumožnil, ačkoliv jsme je upozorňovali na ústavní nález, který soudu, jehož spisovou značku soudu zašleme. A byl předložen... Ústavní nález zašleme... Ačkoliv jsem upozorňoval na ústavní nález, který toto povoluje a soudcům, včetně pana Angelošiho, který má sjednocovací povinnost, je tento ústavní nález znám. Angelo je předsedovi nejvyššího soudu znám. Napište tam na předsedovi nejvyššího soudu. A soudcům včetně předsedy nejvyššího soudu tento nález je znám. Ten byl požádán o sjednocení postupu. To tam mám taky. Nebo koho jste požádali o to? Předsedy nejvyššího soudu, který má za povinnost sjednocovat judikaturu všech soudů. A postup. No a chcete tam doplnit ještě ten ústavní nález? No my to číslo, my jsme jim to zaslali, takže oni to vědí, to ten ústavní nález. Hleda na internetu, nebo to teď číslo nevím. Proto jsem oznámil přítomné justiční stráži, že soudce jedná protiprávně, aby učinila opatření k zabránění protiprávního jednání soudce. Jaké opatření justiční stráž přijala, mi není známo. Kde jste oznámil justiční stráž? V jednací místnosti. Tam byla přítomna, jsem oznámil přítomné justiční... Ne na začátku. Jsem oznámil přítomné justiční stráži protiprávní jednání. Když zakázal ten přednost. Ano. Že soudce se dopouští protiprávního jednání. A aby učinil opatření k zamezení tohoto protiprávního jednání. Jakým způsobem, jaký opatření provedl, mi není známo. Jenom to poznamená, já jsem upozornil justiční stráž, která dbá nad zákonností a dodržováním zákonů. Dobrý. Já tam mám ještě jedno doplnění.
Kdybyste tam mohla doplnit, že žádám spolu s odpovědí nebo vyřízením stížnosti zaslat protokol justiční stráže, který dnešního dne pořídila. Ano, nebo on řekl úřední záležitost. Já to tam napíšu nakonec, jako, že to bude chtět všichni. Jo. No, tak jasně, jako, když to pošlo jednomu, tak to rozhodně všechno. Žádá o zaslání protokolu justiční stráže. Pořízeného z dnešního dne ohledně tohoto incidentu. Pořízeného tohoto dne. Tohoto dne o tomto incidentu. Můžu dál další? Jo. Nevhodné chování. Jo. Ano. Jo. Nevhodné jednání soudce spočívá dále v tom. Že z průběhu jednání. A z důkazů čtených ze spisu. Bylo zřejmé, že kryje. Že kryje protiprávní jednání předcházejících soudců. Kteří vytvořili exekuční titul. Soudci bylo známo, kteří vytvořili exekuční titul, který byl dnes projednáván. Stačí vám, budu muset utíkat, takže on vám to potom podepíše. Jo, pan Hlasnický. Ale budu potřebovat i váš podpis. Tak já tam napíšu, co že musel odejít, jako je, no. Bohužel, dobrá, no. Tak a tak mi stačí, když to potvrdí. Já to záznamu, prostě, že... Tak já napíšu, že v zastoupení. Pan Fiala mě pověřuje, abych to podepsal v jeho zastoupení. No. Jo? Jo. Pan Fiala mě pověřuje, abych protokol podepsal v jeho zastoupení. Dobrý. Jo, dobře, jo? My se ti ozveme. No. Doufám, že budu mít pak kontrolu od vás toho, co vám předložím. Prosím? Jo, vy víte, co pan Fiala mi tady něco nevěděl. Já vím, já jsem to poslouchal. Jo, jo. Tak, kde jsme skončili? Že tomu soudci bylo známo protiprávně předcházejících soudců, kteří vytvořili ten exekuční titul. Který byl dnes projednáván. Protiprávnost spočívá v tom, nebo krytí nezákonného jednání spočívá v tom, že soudci bylo známo, že v době, kdy měl platit soudní poplatek za dovolání, tak panu Fialovi byla přiznána pouze dávka hmotné nouze. Což nemůžu teda říct přesně v kolik, ale bývá to mezi 2,5 až 3 tisíci. A potom mám to. Ano. Ano, protože já nevím, on odešel, tak se ho nemůžu teď na to zeptat. Což bývá mezi 2,5 až 3 tisíci. Ne, teďka ten soudce se dozvěděl o protiprávnosti jednání předcházejících soudců. A to spočívá v tom, že se dozvěděl ze spisu při čtení těch důkazních, těchto, že pan soudce v době, kdy žádal o zproštění poplatku, pobíral pouze dávku
ve výši 2,5 až 3 tisíce korun, tudíž nemohl tento soudní poplatek zaplatit a byl teda mět být zproštěn placení. Ale on do soudce narušil důstojnost, protože kryje protiprávní jednání svých kolegů či nižších kolegů z nižších stupňů. On se dnes dozvěděl, minimálně dnes se dozvěděl při čtení těchto důkazů o nezákonném jednání předcházejících soudců, kteří vytvořili exekuční titul. Ano, a ten spočívá v tom, že v době, kdy měl zaplatit 4 000 korun za dovolání, tak pan Fiala pobíral dávku hmotné nouze, ze které nemohl zaplatit tento poplatek a přesto nebyl zproštěn poplatkové povinnosti. To znamená, to je jedna protiprávnost, kterou se ten soudce dnes dozvěděl. Ano. Můžu druhou protiprávnost? Jo, prostě jestliže jste na dávkách hmotné nouze, tak nemůžete zaplatit 4 000 soudní poplatek. A nebyl zproštěn. To neřešte. Já jenom, že narušil důstojnost a důvěryhodnost soudu. Ano, protože... Tak, a teď je druhý důvod, že v případě, že dovolání je odmítnuto, co dnes také četl, znamená to dovolání. Dovolání pana Fialy. To jsou ty činy těch soudců nižších stupňů, kteří vytvořili ten exekuční titul. A on dneska rozhodoval o tom exekučním titulu, jestli ho dá do insolvence nebo ne. On kryje protiprávní jednání soudců nižšího stupně. Jestliže dovolání je odmítnuto, znamená to, že ve věci nebylo jednáno a soudní poplatek se vrací. Ano. To znamená, že tento soudce vyžaduje zaplacení nebo přiznání v insolvenci. Rozhodnutí, které je v rozporu se zákonem. Odmítnutí nelze, se neplatí soudní poplatek, protože nebylo zahájeno řízení. A tam byl zaplacený poplatek? 4 000 korun. Dívejte, tam vytvoří se... A vy jste si o to žádali, o to vrácení? Ne, pan Fiala, x let zpátky, podal dovolání. Oni ho vyzvali k zaplacení 4 000 korun poplatek, on ho zaplatil. A i, nebo takhle, on požádal o jeho zproštění. Ano, protože byl ve hmotné nouzi, neměl prostě z čeho to zaplatit. Přesto bylo rozhodnuto o té žádosti, že se mu nevyhovuje. Že má dost, že ty 3 000 korun, které bere, že to je dostatek peněz na to, aby na celý měsíc zaplatil 4 000 korun za dovolání. Ano? Prostě to on si tam jíří s těma 4 000 korunama prostě to levou zadní zaplatí. Pověřil ho teď, když odcházím. Že může podepsat. Tak já to napíšu do toho záznamu, akorát prostě už nevím, zda jakoby
Takhle máte. On kryje protiprávnost. Máte ještě konkrétní věci, co se teď... Já nevhodné jednání toho soudce. Ale on narušil důvěru. Jako veřejnost, já jsem tam slyšel, že předcházející soudci se dopustili protiprávního jednání, protože panu Fialovi nepřiznali osvobození od soudní podmínky. No dneska při jednání. Při tom jednání. Zároveň jsem slyšel, že ačkoliv nebylo jednáno ve věci, tak přesto vyžadují zaplacení 4000 prostě poplatku, protože žaloba byla, nebo dovolání bylo odmítnuto. Jo. A při odmítnutí znamená, že se nejedná ve věci a tudíž není důvod zaplatit poplatek. Tudíž tato pohledávka, která je v insolvenci, vůbec neměla být přiznána. A pokud ano, tak soudce by měl učinit nějaké právní kroky, protože takové protiprávní jednání nižších soudců je nepřípustné. Narušuje důvěru prostě soudu. Jeho spravedlivé rozhodování. To jsem se já dnes dozvěděl při čtení těch důkazů při jednání. A toto jsem chtěl soudci všechno sdělit. Na konci jednání, abych se mohl vyjádřit, protože dle nálezu ústavního soudu veřejnost má právo se vyjadřovat vyjádřit svůj souhlas nebo nesouhlas s rozhodovací činností toho soudce. Pokud nemá tuto pravomoc, tak ta veřejnost je u těchto jednání zbytečná. Nemůže vyslovit kritiku tomu soudci. A je jenom formální. Ano? Zapisovatelka tam něco opravuje, tak musíme chvilku počkat. A nebo zestylizovat ten tu moje protokolaci.
Co tam není jasný? Mně je všechno jasný, jenom překlady a jako ve ty slovy, jak jsem psala rychle, takže... Další nevhodné jednání soudce spočívá v tom, že vyjádření pana Fialy se neshodovalo s protokolem diktovaným soudcem. To by nebylo na závadu. Diktovaným soudcem, nebo zapisovaným soudcem. To by nevadilo, pokud by se to netýkalo klíčových slov, které soudce očividně nechtěl zaprotokolovat. To znamená, že ačkoliv jednání se nahrává a dělá se automatický přepis, tak soudci tento protokol používají k ovlivňování řízení. Prosím vás, to vůbec nějaká. Prosím? Že to vůbec nejde, takže to tam mám. Tak soudce. Soudce. Soudce, ty jsi řekl soudci. Nebo soudce teda. Soudce. Soudce. Tak já jsem myslel, jako, že všichni soudci, protože... Tak soudce. Soudce, můžete dát do závorky soudci. Dejte tam soudce a do závorky dejte soudci. No, počkejte, o soudce teda máte nějaký... No tento soudce to používá k ovlivňování řízení. On prostě neprotokoloval to, co pan Fiala v klíčových slovech řekl. A pokud se dělá vlastně automatický přepis, protože se dělal zvukový záznam, tak nevím, proč vytváří další protokol. A ten protokol samozřejmě vytváří proto, aby mohli ovlivňovat řízení, protože mu dají přednost před doslovným přepisem, a tam už je to upraveno tak, aby to nevyznělo v tom smyslu, jak pan Fiala to chtěl říci. No špatně protokoluje. Že v klíčových slovech upravuje protokol tak, aby nevyzněl to, co pan Fiala řekl. Tak v tom spatřují nevhodné jednání a není toto jednání jenom tohoto soudce, ale týká se to řady dalších soudů, které jsem navštívil. Dalších soudců, které já, jsem... Já se teda nevěřím zeptat, jaký soud se to řešil, to zvednání? Krupička. Dneska v 10.30. 10.30. Můžu další protiprávní jednání? Další protiprávní jednání tohoto soudce spočívá v tom, že měl předpřipraven rozsudek. No.
měl zjevně při... Já prosím zapnu, tak já to mám, že nemůže přece sečtou důkazy, on ne, byl tam předvolání svědci a tak dále, tak přece není možný, aby on měl předpřipraven rozsudek, protože skončilo dokazování a on okamžitě vyhlásil rozsudek. Napište tam další, já to spatřuji jako nesprávné jednání. Ano, to znamená, že... No, nevhodné, narušující důvěru justice a tak dále. V tom, že tento soudce měl předpřipraven rozsudek, který vyhlásil i hned během jednání. Motivem k tomuto kroku byla pravděpodobně předpokládaná situace, že věděl, že se dostaví veřejnost s technikou, a přítomná veřejnost. No tak on předpokládá, že se dostaví veřejnost a tato veřejnost bude chtět rozsudek natočit. Přenést. A to už nemůže... Přenést obrazový přenos. Veřejnosti. A toto již on nemůže zakázat. Aby se tomu tu vyhnul, učinil to tak, jak to učinil. Tedy... Jste si to museli sepsat, a kolegyně prostě dělat nesmí. Tady nějaké co? Teorie. Jaký teorie? To proběhlo tak, paní. To není teorie, to je jaká realita. Teorie? To je na zvukovým záznamu všude. Předpokládá, že motivem k tomuto kroku byla situace, co proběhlo. No paní, normální je... Aniž by počkala, zakázala... Já to říkám z toho důvodu, že ještě 4 minuty máme do dvou, jo, tak... Tam už to nějak to... Už je potřeba to nějaké... A opravdu takhle to by kolegyně mohlo tady skutečně dostat vynadáno, protože to rentní vy máte vyskutit trestu. A prosím vás... Říct, co to je, na tom asi myslím, vy našli máte. Vy za to nesete zodpovědnost. Vy jenom píšete přece, ne? Protokoluje... O tom nejde, ale ona má sepsat stížnost, která se opravdu podle zákona... Co narušuje důvěru... Já věřím, ale to si chcete napsat a podat vy, kolegyně, opravdu má přesně dáno, co může... Ne, můžeme to moment. Učinit tak i tak. Jak má přesně dáno? Není to narušení důvěryhodnosti soudu? Soudu. Přijít, a tak proč se s náma hádáte? Jak víte, že to je, že, to je něco, že ona dostane... ...určitě nespadá do těch 3 bodů. No to spadá do toho, co se nám dneska událo. No, dobře, tak já to jenom 4 minuty, tak to dodiktuje. Tak já jsem napsal, že teda... Nebo vy jste školení, že toto tak, jak soudce upravuje protokol, tak vy jste školení a zastrašování, že budete vyhozeni jenom proto, že zaprotokolujete doslova to, co mi tady nadiktuje. Já to můžu pro mě ukončit. Jo, už prostě stručně máme 2 minuty do obhody. Tak abych to stihla nějak to... Ještě něco, jako by zásadní, já jsem napsala, že teda... Motivem k tomu kroku byla situace, že věděl, že bude přítomna veřejnost technikou a tato veřejnost bude chtít tento obrazový záznam přenést veřejnosti. Ano. A z toho důvodu vyhlásí rozsudek bezprostředně. Po jednání. Po skončení dokazování. Další protiprávní jednání tohoto soudce spočívá v tom, že
vykázal... Píše nevhodné chování. Ano, tak to je nevhodné. To, co je v rozporu se zákonem, je nevhodné chování. Další spočívá v tom, že po skončení jednání vykázal veřejnost z jednací místnosti a navíc ještě dal příkaz justiční stráži, aby přítomnou veřejnost vyvedla. Protiprávní jednání spočívá v tom, že po skončení jednání soudce už nevládne v jednací místnosti. Už nemá vůči v té jednací žádnou pravomoc. To znamená, že zneužil svého postavení vůči přítomné veřejnosti a zároveň dal vadný rozkaz justiční stráži k vyvedení veřejnosti. Justiční stráž, která zjevně u tohoto soudu neslouží. No, protože ty soudci zneužívají nevědomosti a bojácnosti, to s tím souvisí, protože někdo je musí... Ale to je nevhodné jednání. Oni neskládají slib tady, že budou plnit rozkazy předsedy soudu, jenom ať je dá jakýkoliv, že? Oni tam musí dodržovat zákon především. A když to soudce nedělá, no, tak jasný, nemusí... Ale proč se... Prosím vás, diktuju to já. Jsou tady dvě už hodiny. Ale ne, jakoby, no ale bohužel jako... Ukončí to, vytiskni to, vám to podepíš. To... Ale já to tak chci dodiktovat. Že ta justiční stráž je tady v tomto soudě zneužívána jako represivní složka. Ale jak to, že to soudci zneužívají, i když vědí... Kde to není? Narušení důstojnosti a důvěryhodnosti soudu spočívá v tom, že soudce vydává vadné příkazy. A vydal je justiční stráži, která žije v blažené nevědomosti, anebo v nevědomosti. Ale to jsem tam napsala, že teda, že tam má tím rozkazem k vyvedení, že tady soudce dal, tak to tam je tedy. To tam je to znamená. Ale já bohužel na to nevidím, takže... Čímž nezákonně používá justiční stráž... Jako represivní složku. To se používá v diktaturách. Takže takhle zkrátka. Což se používá v diktaturách? Necháme to samozřejmě ještě zkontrolovat tady, nebudeme ho vyhazovat. Paní, ale proč jste tak nervózní? Prosím vás, já přece tam můžu napsat svými slovy, co já uznám za vhodné. Vy přece jenom zapisujete to, co já říkám, nebo jste opět cenzoři? No tak já tam napíšu nevhodné jedna... Ne, nezlobte se na mě, ale vy se chováte nevhodně a nevím proč. Já ještě tam poznačím, že i úřední, teda zapisovatelky se chovají nevhodně, protože cenzurují oznamovatele nebo toho, co protokoluje. To znamená, že jsou opět od vedení školení tak, aby jako v podstatě vedli tu stížnost tak, aby byla o ničem. Vy mě na mě působíte, že vy jste zastrašováni a že musíte pouze zaprotokolovat, co je únosné. Co je neúnosné, nesmíte protokolovat. Ne, my samozřejmě píšeme úřední záznamy, ale píšeme to my,
Ten tak když někdo chce narychtovat, tak jako, asi to jo. Musí být jeho. Ale vy jste právníci teda, tomu, co jsem říkal, je to, co jsem říkal, protiprávně nebo ne? Vy jste teda právníci. Rozumíte tomu? Dobrá, já tam napíšu tady, zapisovatel, že se chovají nepohodně, protože tam chovají... Ano, jako, že jsou odvedení od tohoto vedení soudu, školení k ovlivňování podávání stížnosti. No, že podáváme, doplňujeme tuto stížnost ještě o osoby, které jsou přítomny a zasahují do protokolace a toto zasahování se projevuje jako cenzorství, to znamená, že ovlivňují protokolaci. Už dal? Tato cenzura se projevuje i u justiční stráže, která je školena tak, aby nesloužila veřejnosti, ale aby aby působila jako represivní složka vůči veřejnosti. Aby veřejnost z ní měla strach. Projevilo se to dnes tak, abych uvedl příklad. Že i když jsem chtěl po justiční stráži, ať mě řekne, dle jakého zákona a paragrafu soudce vydává příkaz k vyklizení jednací síně po jednání. Tak místo argumentace použila násilí. Druhý příklad. Jestliže se po vyvedení z jednací místnosti dotazuji, kdo je velitelem justiční stráže, tak velitel se zapírá, přitom stál přede mnou. Proč se tak zbaběle choval, nevím. Ale pravděpodobně je to právě to, co jsem uvedl, že vedení tohoto soudu působí na zaměstnance negativně. Nebo negativní vůči veřejnosti. Aby působila negativně. No, nebo ovlivňuje, tak. Činí. Ovlivňuje zaměstnance tak, aby působili negativně vůči veřejnosti a zákonům. Tak, když to skončím, když tak to si to doplníme, když spěcháte dom. A ještě tam závěrem chci do toho, že žádáme všichni o vyrozumění, jak bylo ve věci naloženo. Cože? Jo? A současně žádáme,
aby ten... Aby to, no vlastně, ale to tam je k té spisové značce, to je protokol do spisu. Jo. No, stížnost, tento podnět. Tento co? Tento podnět, stížnost, já nevím. Stížnost to není, to je podnět. Je to podnět. Je to podnět. Stížnost znamená, že si stěžují, ale já dávám podnět vedení. Tak tam napište stížnost a podnět. Ne, pozor, není. O stížnosti to je, to si oni s tím můžou dělat, co chtějí. Když je to podnět, tak musí... No. Dobrý, tak to je. Jo, že je to podnět... Že to je stížnost a podnět podle paragrafu 37 správního řádu. Protože obsah této stížnosti je i podnět, aby vedení konalo, protože má z úřední povinnosti konat a my jsme mu dali vlastně návrh. No však, já vím, tam jsou dvě věci, tam je stížnost i podnět. Jo? Stížnost je stížnost, to není opravný prostředek. Jo, takže to stížnost a podnět. Co s těmi policajtama ještě, jsme tam měli něco dát. Jo, ještě prosím vás, ještě tam důležitá věc, protože... Ne. To, že by... Ne, já vím. To, že jsou odstraňovány demokratické základy v České republice na základě výše uvedeného, je zřejmé i schování přivolané policie ČR, která jednala represivně vůči poškozeným a chránila útočníky. A kdo byly poškození? Poškození jsou oznamovatele, tady ty... Kde tam oznat tady ty... stěžovatele, do závorky. Takže jako by věc poškození. Poškození. Já bych uvedla, že je tady poškození. No protože, já jsem, já prosím vás, ještě, že nám byly poškozeny věci, ano? Jo, takže vy, jo, jak jste tam říkali, že teda... Jo, ještě to jsme tam nezaprotokolovali. Fiala volá, asi. Jak jste říkali technika? Byla nám poškozena technika, protože... A oblečení. Jo, je to tam napsané, ano? No, protože nejde nám... Nejde nám zvuk, bohužel. Už vůbec. Protože při zákroku spadla na zem a bylo na ní možná šlápnuto. A mě natrhli vytržený kabely. To nikdo s náma nechce řešit. My to jenom tady zaznamenáme, a... protože jsme požádali justiční stráž, ať se píše o tom záznam, ať my se k tomu můžeme vyjádřit a co v tom je nám bráněno. Jo. Prosím? Ještě policie... Jo, policie byla zavolána bezdůvodně, došlo ke zneužití linky 158, a žádáme, že jsme se neodmítli. Protože jsme se neodmítli stotožnit.
a žádáme, aby vůči osobě, která tuto linku využila, bylo zahájeno správní řízení pro zneužití tísňové linky 158. Těch protiprávností, které jsme zaznamenali, je pouze ještě malá část, protože celá řada jich ještě zůstala nepojmenována. Jo, správně. Jo. Tak, správně, jo. Prosím vás, my tu stížnost změníme na žádost o nápravu. No, ale já to nemůžu takhle napsat. My máme tady nějaký formulář, ale já to... Ne, tak to je podání, podle správního řádu. A je to žádost. My to tady píšeme takhle toho... No, ale my můžeme to podání... Formu si přece zvolíme... Žádost o nápravu. Protože na podklad stížnost musí jenom do 60 dnů reagovat, zatímco na žádost musí rozhodnout o tom, jestli zahájí nebo nezahájí řízení a tehdy jsme účastníci. Takže prosím vás, tuto stížnost změňte žádost o nápravu. My podáváme žádost o nápravu. No to smažte, stížnost tam smažte a napište tam žádost o nápravu. Ale dívejte, oni si vyžádají buď to doplnění, anebo rozhodnou o tom, že to zahájit nebudou, to už jako je... Jejich věc, to už já to... Ale má to důsledky, právní důsledky, ano? Takže my si můžeme zvolit, jaký jako formu... podání činíme a my chceme podat žádost o nápravu. A pokud tam něco jim bude chybět, tak ať si to vyžádají. To není sekretářka, my děláme podání, chápete to? Ne, my děláme podání. My trváme na... Stížnost je jedna... Žádost o sjednání nápravy. Ne, ale tak stejně můžeme podat podání. Tak víte co, tak to změňte, vytiskněte tam, my to dáme na podatelnu. Když vám to dělá problém. Jdete tam žádost o nápravu, vytiskněte to, my to podepíšte. Stížnost je jenom druh podání, to není jako... Nezlobte se paní na mě, ale vy fakt působíte, že na vás ta státní správa tady prostě působí. Jako dívejte, oni už si... No, ale musíme postupovat podle nějaký... Ale tak se podívejte do správního řádu. A žádost o nápravu, to není možný podle správního řádu? To je podání, akorát je to... Ano, musí být určitý náležitý. Nemůže se pisovat podání, ona není právnička. Ale my činíme podání. Oni už si právní... může být učiněno... Ne, můžeme jak ústně, tak písemně. To bude ten sekretariat, teda děkuji. No. Jako nezlobte se na mě, ale vy oni ukazujete nevstřícnost. A proč jednáte tak agresivně? Proč nám... My tady taky nechceme sedět, chápete to? My tady taky nechceme se, my jsme přišli a čekali jsme spravedlivý... My jsme tady jeli 250 km, aby nás vyhodili. A ten neproběhl, a kdo to není naše vina. Jo, vidíš, ještě o škodu vlastně, cestovně. Je to tak. A podle 37 a pak žádost, podle 37 musí splňovat, se... pokud by nesplňovala, musíte vyrozumět, že doplnit a tak dále. A pokud neschledají, že zahájí, že zemí podle mě nežádost, tak to musí odmalit. Žádost o napravu? Já jenom musím.
Proč dělají tolik? Co podle toho, co paráš, podle toho, jo, ale mají povinnost. Já bych to předpal jako nějaký ten hlasy. To tak já nevím. Jděte, tak to tam napište. A škrkneme to nahoře a tam to necháme, no je to. Škrkneme stížnost a žádost za napravu necháme. Ty jsi poznačila, že, tě, že ta veřejnost tam nemá žádný práva. To jsi tam zapravila? Já jsem řekla, že z toho důvodu jsem mu to chtěla říct. Jo. Já jsem se ani nechtěla vyjadřovat, jako to mám mít právo vyjádřit se během toho jednání. No to já jsem chtěla taky, ale to nevím, co vlastně jsem tam no ale to jsem jen poučila, ale podle těchto zákona, to mám to si myslíte, že ho otáhte, že... No, když tam mám, že se odpěděl ta dostavě, že podají podat podatky, tak jak mám dělat s tím začátkem. Napiš tam, že prostě podání, jako, podáváš, že přežila stranou pravou a bohužel no, nebylo zapsáno, ale uvajíš to. No, já se k tomu... Tak já to teda dělám, tak já to teda tam napíšu do toho. A to není žádná vaše. Tak co, pane přístřežníku, jste hrdý na svoje zaměstnavatele a zaměstnání? A na své kolegy? Jo, já se zeptám, jestli to takhle vyberu, nebo jestli to mám teda... No. Jo, dobrá. Ale teda, jo, takže to, i když to tam bude napsané, jako víte, co tam mám ty paragrafy napsané, tak... Jo. Je to tak, je to tak. Dobře. Já jsem si vyskoukal. Já jsem měla, že to nemá. No, to nechci. Opravdu mě to napětlo na střední. Že to máš ještě mimo žádné. Bude to být věděla, že to tady budu potřebovat, asi to zapisnu. No a to zkusím možná udělat takové, ale uvidím, jak to s tím měla domluvím, jak to... No a já nevím, jestli to bude vstát, jak to si nevím. No a je to bylo v výsledku běhu, tak to tam ani mi nemohlo podpět. No, oni tam ještě to, že já čekám na to. No, ještě jako, že z toho nemocně je z toho pana, No, no, já to nějak jsem tady nemyslela, tak jo. Tak jo, děkuji. Na stranu. Takže tak mě ještě napadlo teda, jestli by to nešlo napsat tam nakonec, jako v průběhu. To je úplně jedno, no, jde, nebo to můžete dát řádek, jako první řádek a ostatní se poškrká. Že teda... V průběhu protokolace změněn záznam o podání... No, ne, dívejte. Ne, dívejte, nahoře napište... Nebo stěžení, nebo můžete napsat, že... Poškození ne, podávají... Dívejte, na vrchu napište žádost o nápravu. Dobře, ale v tom případě... No ne, tak jak máte ty jména, nebo tam něco, ne? No dobře, já to zase snažila, bo jsem se teda asi to obsvětí pravit. No, že to může klidně nastát, že to je. To je ten navrch a pod to, co je tam ta stížnost, seškrtne. Já to jsem měla pravdu.
kolik je hodin? No, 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 musím ještě zaprotokolovat, že justiční stavař dosud nedonesla do této chvíle záznam o... Ne, právě na justiční stavař je do této chvíle. Tak to mám na rytě. Takže to není, jakoby je to žádost o nápravu. Ano, žádost o nápravu. Mělo by to být podání podle paragrafu 37. Správně řádu. 5.7.2004. A když ne, tak je musí vyžádat, tak jak to nedělají a překlopí to na něco, kde nemusí ani dát vědět, jo, jak to vyřídit. To znamená na nějaký podnět. No na stížnosti se jde dokočit. Ne, podnět je ten nejjednodušší. Tam potom, když se dá podnět, tak oni, pokud nepožádá člověk, tak myslím, ani nemusí jako vyrozumět. Dát vyrozumět. A oni tam potom ještě na, a oni třeba tam člověk to dá jako třeba i žádost a oni to posoudí jako podnět a ještě napíšou, že teda jsou strašně jako, že teda nemusí, ale že jako vyrozumí. To jsou ty praktiky, no? Jak pan Angelo, že my napíšeme, že soudy nedodržují ústavní nález a on nám napíše, že nemůže dělat kontrolu soudu, ale zapomene říct, že má sjednocovat postupy těch soudů, to znamená má vydávat nějaké stanoviska, které vedou k tomu, aby ty soudy postupovaly jakoby jednotně. A tak stejně se píše, jako, myslím, že pan Angelo je podepsaný pod etickým kodexem. Jo, je tam, řekl. A nějak se s námi nechtěl sejít, jako bohužel. No a odpověděl nám tady zase tímto zavádějícím způsobem. A tak stejně nás tak budete, až to budeme přečet, dáme vlastně... A potom poslední větu ještě v justiční stráži a už budeme končit. Je tak? Jo. Protože to, co pan Angeloži napsal, tak je opravdu, ne, to byla vlastně 106. No pak 106, kdy jo, se žádal... To je jako neuvěřitelná odpověď. Do této chvíle, to znamená 14.30. Co myslíš? Nebylo projednáno z justiční stráží narušení veřejného pořádku. Narušení veřejného pořádku. Podezřelí neměli možnost se k tomuto přestupku vyjádřit. Podezření. To není jako oprávněná osoba. K tomu to? Podezření se nemůže k tomuto narušení veřejného pořádku vyjádřit. Na místě. Tak toto činíme pouze jako poznámku. Tuto poznámku, aby bylo zřejmé, že justiční stráž nepostupuje v souladu s účelem, ke kterému má sloužit. Nepostupuje v souladu s úředním postupem. Tak, aby to bylo
klientovi. Mm-hmm. Ke kterému jsou určeny. A to je taky špatně, ale... To tam nemusíte. To tam nemusíte, tam, jenom v souladu se s úředním postupem. Tak, tak, teďka. Tak, můžete to vytisknout a... Jo. Takže my můžeme ukončit teďka to vysílání, my teďka budeme číst protokol. A... Uvidíme, kdy se vám ozvem ještě, jestli to bude dnes, nebo nějaký uděláme vysílání. Můžu se vám ještě zeptat na protokol řečení stráže, že jste tady poslání, že o to žádáte, aby jsme ano, můžeme o to zrovna požádat. A jo, a že o to taky žádáme. Kdo o to žádá? Nebo podezřelí, jo? Podezřelí, nebo... Všichni, protože my jsme jednali, nebo byli jsme všichni tři, jakoby nás označil jako zapachatele přestupku narušení veřejného pořádku. Takže, a o vyrovnění tady, jak byla žádost? No, o ten úřed, on řekl úřední záznam, já nevím, co má justiční. Žádost a podnět teda tady ta... Ne podnět, to je žádost, všechno je to žádost. Žádost. No, ale říkali jste předtím i podnět, žádost o podnět. No, protože to jsi, protože podnět máte jakoby druh podání, aby jsme teďka to opravili na žádost. Na žádost. Jo, žádost tady, a pokud by tam scházely nějaké teda ty požadavky dle 37, tak to, tak to musí na... A tak nás mají vyslat. A to žádáte taky všichni, to vědomí. Ano, ano, všichni. Že jsme všichni podezřeli, nebo podezřelí. On nás označil za pachatele, on má právo, on je osoba, která to může kontrolovat, je tak? No. Ale říkám, nevím, jak je to v tom, co musí udělat v tom případě, jestli to je stačí ten úřední záznam, nebo se přestupkový, ale pokud my jsme tady, oni nás tady jsme měli mít možnost snad do toho kontrolního protokolu, nebo... Tak my nevíme zatím, co jsme udělali. Své stanovisko, že? Ano, protože my jsme zatím nevěděli. A měli bychom to buď souhlasit s tím, nebo nesouhlasit. Pokud to tak je, tak přesně tady vězeňský zákon, oni pod něj spadají, ne? Mm. A nevím, jestli takže můžeme skončit. Právo tady kontrolovat veřejný pořád. Mm. Takže prozatím teda končíme vysílání, protože protokol už je u konce, aby mě nezdržovali a při nejbližší příležitosti se vám zase ozveme, pokud technika pojede, uvidíme. Tak jo, mějte se zatím a příjemný zbytek.